Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Pukpak Pivo. Tomáši, ahoj v Novém roce u Weverky. Vzal jsem to z jazyku, ahoj Honzo, vítám všechny posluchače v Novém roce. Po delší pauze je nutno popřát i všem našim posluchačům úspěšný rok 2022, ať se všem daří nejlíp, jak to jde, ať já, se máme dobře. Já, já řeknu jenom jediný, hlavně buďte všichni zdraví. Přesně tak. Přesně Mám kolem sebe spoustu nemocných lidí a přeju všem jenom to nejlepší a hodně zdraví. Tak to bychom měli. Taková malá jakoby přánička. A my musíme samozřejmě navázat na to, že máme výborného partnera. Je to tak, Sázková kancelář Fortuna, kurzové sázení s promokorem Pukpak Pivo, můžete mít bonus až 1300 korun, 300 za dokončenou registraci a 1000 korun 100% bonus vkladovej. Takže pojďme sázet, udělat si ten nový rok pěkný. Samozřejmě sázíme na hokej. Protože jak ve všech ligách, jak v extralize, v KHL, tak v NHL se furt něco děje, je na co sázet, je sázet na střelce, takže doporučuju. Je to tak. A třeba v průběhu dnešní epizody můžeme vypsat nějakou zajímavou sázku, na kterou se budeme vrát na fortuně sadit. Ano, vymyslíme, něco v průběhu epizody nebudu předbíhat. Já samozřejmě připomenu, že máme určitý profily: jak YouTube, instagramovej, tak twitterový. Všude se jmenujeme pukpak Pivo a budeme moc rádi, když nás budete sledovat, odebírat, protože krom toho, že tam samozřejmě sdílíme to, co se děje v našem pořadu. Nebo kdo bude dalším hostem, tak občas vymyslíme i nějaký for a přijde mi teda, že jsme dost tipní. Já bych řekl, že jdeš nahoru. Fakt Jdu musím nahoru. tě pochválit. Ty Děkuju. věci, které tam dáváš tak, tak, tě, víš, po tak mě baví. se jako nudím, tak zábavička. <laughs> já se nenudím, proto tam nic nedávám. <laughs> no, ale od našich forů trošičku dál, a já to dneska asi vezmu na sebe, ne? Tak když no je já... tady ta... Já si myslím, že dneska strašně zajímavá epizoda, protože tady je ostravský rodák, který hraje za Spartu. Přesně tak. My A si tady budeme přetahovat. Já vlastně nevím, čí kuň to dneska je, tak pojď, jako jo. tak ale tím, že oblíká ten rudej dres, tak je to můj kuň. <laughs> pojď. A já opravdu velice rád dneska přivítávám v našem podcastu Adama Poláška. Adame, vítej u nás. Dobrý den, děkuji, děkuji že mě tady máte. Jsem, Čau trošku, s. jsem, trošku nervózní teda, hele, tohle jsem ještě nikdy nedělal, ale jsem rád, že jsem tu. To bývají všichni a no pak to se jo? to tak uvolní a odchází. No. Už je konec? konec. To asi bude, že se uvolní. Nemusíš se, Adame, vůbec něčeho bát. Ono nám to tak nádherně navazuje vůči tomu, co se dělo včera. Ano. Včera za mě nádherný den. Sparta porazila Brno, takže usínal jsem jako Miminko. Ale i vůči tobě, hráč utkání, důležitý gol na 1-2, takže za mě výborná jakoby pozvánka, všechno se to tak načasovalo. To takže já i s radostí jsi dneska přišel. Já to tam, hele, já to tam včera nakop, a pak jsem ještě přišel domů, dostal jsem pochvalu, protože zrovna moje paní symbolicky vsází na Fortuně a na mě byl dobrý kurz, že dám gol. Takže ona si vždycky vsadí jenom na mě. Většinou vždycky po zápase dostávám ještě takové to, nemohl si dát gol. Ale zrovna včera to vyšlo, takže jsem doma ještě dostal větší pochvalu, že že na tom kurzu 8, pět Nebo kolik na mě bylo, tak ještě jsme vydělali. Tak dobrá hra. Takže, Super. Takže výhra, ještě výdělek doma. Ano, byla i odměna. Tak všichni spokojení. Byla odměna. Ano, vyhrál jsem na kurzu 8,5. <laughs> <jsem vyhrál. laughs> takže tenhle kurz možná příští utkání bude vypsán znova. Pánové, já jsem rád, že jste měli včera dobrý den. U mě to zas tak dobrý nebylo, tak pojďme si připít. Pojďme si připít ano. <laughs> do nového roku. Na zdraví. A na, na, na dobrý hokej. Na zdraví. Tak Braňo už zmizel, to bylo rychlý. My jsme včera měli takovou debatu, že bylo hodně derby včera, ať už to byli sousedí v tabulce nebo krajští rivalové. Dalo by se říct, že pro Spartu je teďka tím největším utkáním roku duel s Kometou? Hele, já vždycky, když si to čtu, jako mi se zdá, že snad proti komukoliv hrajem, tak vždycky se tam píše prostě, že je to nějaké derby nebo já nevím, zápas kola nebo něco takového, prostě my těch týmů máme hodně, ale tím třeba, co já si vzpomínám, co jsem byl na Spartě, tak my jsme třeba proti Brnu hráli docela dost playoff, jo, a to jedno playoff, když jsem zrovna přišel, to bylo 2-13, tak jsme prohráli semifinále proti ním, další rok prostě jsme je přijeli snad 4-1 v playoff, takže to je takový ty zápasy prostě, co, co zůstanou v té paměti z toho playoff a myslím si, že Jo, je, tohle, je to hlavní město proti druhému největšímu městu a myslím si, že i takhle se to může brát. Já souhlasím. Jako, za mě, byl jsem se podívat, jak na zápase s Boleslaví a zápase včera hmm. s Brnem, tak ty zápasy měly úplně jiný náboj. Jo. jo, od začátku. Ano. Jo. A v duchu jsem si říkal, jo, prostě přijelo ano. Brno, to Brno chce vyhrát a vy si to nechcete ano. nechat jen tak vzít. Takže za mě, podle mě, to je v tu chvíli jako ten největší zápas pro tu Spartu. Tak ono je to jako. Fakt super zápas v tom, že uh, i když přijede to Brno k nám, nebo my přijedeme tam, tak tam mývají na třískáno, ale třeba u nás ten zápas prostě vždycky je to super zápas, padá hodně gólů prostě. Uh, většinou se to přetahuje, nevím, jestli to bylo minulej nebo před rok, ale to prostě taky jsme udělali obrad, jako že jsme snad čtyři góly nastříleli během poslední, poslední třetiny. A to jsou zrovna ty zápasy potom, které jako, když se ohlídnete za tou sezónou, tak si řeknete jako. To byl ten zápas prostě proti tomu Brnu nebo takhle. A fakt, fakt vám to uvíjí v té paměti. On je to vlastně, říkáš to správně, vlastně v průběhu těch tří let druhý obrat na domácím mm -hmm. utkání s Brnem. Ten zápas, co si zmínil, tak jste myslím, dali přesně čtyři góly a jestli to skončilo 6-5 a David no, Tomášek no, no, dával ano, třeba deset vteřin před koncem ten gól. A všichni jako by se nestačili no. divit. Takže i ta rivalita, i takovýhle zápasy tomu přispívají. Zůstaňme u toho včerejšího zápasu. Já. Nějaké zhodnocení? Vlastně vy jste dobývali hodně dlouho. Dobývali. Tak Dva jsme... takový gól z ničeho od Brna, no. který dobře bránil a vždycky vyjel na break. Mm -hmm. No tak my jsme my jsme dobývali vlastně celý, celý zápas. Jo. Tam od první třetiny, co jsme nastoupili, tak to bylo jako... Za mě to byl jako dobrý start. Šli jsme do toho zápasu prostě. Všechno bylo dobrý, pak bylo prostě nějaké vyloučení a pak najednou, jednou šup jako ujedou, prostě daj, dají gól. jako takže to spíš byly takové jako naše chyby, prostě, co jsme jim fakt jako nabídli. A od té druhé třetiny už, už ten plán byl jasný, jako to už není kam uhnout a, a řeknete si prostě, hele, je to, je to 2-0, prostě všichni víme, co máme dělat, tak, tak pojďme na tom zabrat. Ta druhá třetina zase, prostě už se to zlepšilo, třetina dopadla 0-0. Takže šlo vidět, jakoby, že jsme se trošku zvedli. Měli jsme tam třeba nějakou přesilovku, už těch šancí bylo víc, jo, nic moc jsme jim ani nedali a tu třetí třetinu už potom jako jdeme na krev. No. Já jako fanoušek Sparty samozřejmě sleduju vaši hru, ale včera, teda s otevřenou pusou, a to řeknu úplně, ať nejsem fan Dabrna, jedně mě zůstává otevřená pusa z Millera. Jako, to je hráč, hmm. který skoro nebruslí, ano. ale stejně ujede. Stejně ujede, Cokoliv dostane do hokejky, nestrácí puky, hmm. je ve výborných prostorech. To je jako, hmm. za mě je to nadstandardní hráč týhle soutěže, ale včera když jsem měl jako tu, tu možnost ho sledovat, tak jak je šikovný na hokejce, jako v jakých pozicích, on ví přesně kam, on nebruslí, on se nenadře no. při tom hokeji. Absolutní nádhera tohohle hráče sledovat. No má Vy fantastickou střelu. Má fantastickou střelu. A má teda vystátej důlek na modrý čáru, no. jo. Tam on stojí furt, ale jak on to dostane, tak ví, že přijde nebezpečí. Naštěstí Brno Může. toho nevyužilo tolik se v těch přesilovkách, nedostalo no. se to k němu, ale klobouk dolů. Má je obrovský ice time. No, je tam, jako, byl tam furt, no, tyhle ty kluci, já nevím, byl, holík. ale, ale to, ne, to, ne, to je tam, jedna je, lajna, je... která to ten tým táhne. Když se, když se připravujete třeba na tým, jako je Brno, tak to je fakt tak, že uh, se připravujete hlavně na jejich první lajnu. Uh, Brno prostě, ať je jaké chce, tak nejvíc nebezpeční jsou vlastně v té přesilovce. Takže hlavně se jako zaměřit prostě na tu první lineu. prostě víme, že prostě Holík ten neodezdává ty puky, prostě nechce to nahazovat a takhle, že chce být na tom puku. Miller to samý, jo, on vlastně moc toho nenabruslí, ale jediný, co chce, tak je prostě ujet, jo. Potom v té přesilovce víme prostě, celou dobu prostě to bude mít Holík, bude hledat Millera a přesně skoro jako víte, co budou dělat, ale potom záleží prostě jenom na nás, jak, jako, jak my si to uhlídáme. Jo, samozřejmě my se o tom můžeme bavit, jak chceme, ale kdo ujede a dá prostě první gól. Jo. Je to kvůli tomu, že nebrusla do toho kopne, udlá modrá, modrá, přiletí mu nějak pukové a potom šup, prohráváme 1-0. Takže to jsou takové ty věci, s kterými vlastně vy víte, co budou dělat, ale jim se to stejně povede. Jo. Bylo třeba super, že jsme se pohlídali včera tu, tu, tu přesilovku, že, jsme jsme těch oslabení taky měli, myslím, že tři nebo čtyři, jakoby, a, a pohlídali jsme si to dobře, jako musím říct. Jo, tak aspoň že, to, aspoň, že to nám vyšlo. Za mě to byl včera i docela ostrý zápas, ten rozhodčí moc nevylučoval, nechával to některé zákroky plynout. Mně osobně to vůbec nevadilo, byly tam nějaké zákroky třeba za hranou, který by asi někdo písknul, ale zase to přidalo takovou tu agresi ne, tomu, no, tomu tkání. No. Já, jsem, já jsem zrovna ten hráč, prostě, já mám 95 kg, 190 cm, já mám radši, když je to hokej. Jo, prostě ono to k tomu patří. Je, má to být prostě sekání i ty prasárny, prostě všechno tady k tomu patří. Prostě nějaké dohrání, prostě ať, to, ať, ať je to hokej, ať z toho nedělají prostě nějaký, nevím, balet nebo prostě něco, prostě, aby jsme všichni jenom kroužili kolem sebe. Prostě to je, to je, to je blbost. Jako. Dneska zrovna, když se bavíme o tomhle, viděl jsem bitku radka Radka Gudase v noci. Mm -hmm. A na to konto mi vyskočila další bitka, kde Guda s absolutním čistým hitem pár zápasů zpátky mm -hmm. trefil Nelsna a už po něm ty hráči skáčou. A v duchu jsem si říkal, tyjo, to už v dnešní době prostě ani obránce nebo útočík nesmí vlastně čistě tvrdě dohrát hráče, aniž by prostě na něj někdo přijel a začal se s ním prát. A ten hokej opravdu měkne. Cítíš to taky tak, že ty pravidla jsou pro tyhle ty velký hráče, jako se šty, a takový přítěž, přítěží pro tu hru? A uh, já Guriho jakoby znám a to je zrovna hráč, který tady tyhle ty věci umí. Jo, ono jako není samozřejmost prostě, že jakmile ten hráč je velký, takže umí dělat tady ty velké hity. Já rovnou třeba říkám, já to neumím. Já to zkoušel, ale já prostě z toho potom dělám fauly, prostě já si je neumím najít správně. Jo, většinou se zraním víc já, než prostě ti hráči naproti. A ono fakt je to umění a ten Guri to fakt jako umí. Takže já když se třeba na tady tohle dívám a děje se to v tom NHL, jo, tady tyhle, protože tam jsou ti hráči, co to umí, tak ono je to tam prostě taková ta klasika, co se děje v každý zápas. Jo. Jak Jakmile vlastně se něco takového stane, tak tam je to prostě fakt jako zažitý, že prostě tohle se stane, všichni víme, co se bude dít dál. Tady v Česku moc se tady tohle neděje. Jo. Všichni víme, že prostě jakýkoliv hit tady je, tak většinou rozhodčí všechno pískají prostě a, a, pak máte prostě některý hráče, prostě který, kteří když už tam třeba jdou, tak začnou mlátit rukavicema, nebo prostě někdo jde do želvy, někdo od toho odjede. Ty šarvátky tady nejsou úplně, ale extraliga nikdy taková jako nebyla. Ta Amerika je specifická v tom, jak oni přistupují k těm uh, tvrdým zákrokům, protože tam vidíš, že jakýkoliv hit to je, ať už je to faul nebo je to čistý, tak tam naskáčou ty hráči, v podstatě jim je mi úplně jedno, ano. že ten týpek se válí na zemi, je se mozku se zapadnutým jazykem a prostě se to tam pere, že jo. Oni podle mě, ty Američani, to mají takhle nastavený v hlavě od toho věku, kdy se tam ten kontaktní sport uh, hraje. Je to tak, ale jenom mě prostě... Prostě dneska je to bouchlo do očí. No. Co, co hit, to šarvátka. Co ostřejší je to šarvátka v dnešní době. Dřív to tak nebylo. To už musela být fakt prasárna, aby, no aby se dorvalo tvrdý hokej. A teď máme novinku, pět minut vyloučení zabytku, že jo, není to pět plus do konce. No, jsem viděl ale... poprvé z Boleslaví, chlápa, no, ano. že jo. Moc takových, ano. moc takových trestů se ve té extralize zatím neuděluje, co? No, teď v sobotu, v neděli Filip Chlapík dostal pět minut, on se popral s Janoštíkem, Janošíkem, no. nechci špatně říct to jméno, čistá bitka, oba chodil rukavice a pět minut, já omlouvám se za neznalost, vůbec jsem nevěděl, že tohle pravidlo teď je zpátky, nebo je tady, ne no, zpátky, je tady. A, hele, my máme před, každým, před každou sezónou vlastně máme sezení s rozhodčíma a oni nám vysvětlují vlastně nové pravidla nebo už zaběhlé pravidla prostě a tady tohle pravidlo tam prostě vyšlo, jo, ale k tomu pravidlu ohledně bytek, tak tomu je tam jako hrozně moc, jo, protože rozhodčí mají rozlišovat vlastně úplně všechny blbosti, co tam jsou, jo, prostě, kdo zhodí první rukavice, jo? jestli ten druhý zhodí rukavice, nebo zhodí jenom jednu, jestli se chytnou správně, prostě tam je, tam je toho fakt jako tolik, že prostě já, já jsem hráč a sám tomu úplně nerozumím, prostě, jestli nějaká takováhle situace prostě nastane, tak já prostě jenom, jestli dostaneš 12 minut nebo půjdeš do šatny, tak ty jenom prostě můžeš jenom říct, OK, fajn, jako, a nemá s tím nic moc co dělat. Jako. Ale vím, že je prostě jasně daný, že když kluci oba dva hodí rukavice a jdou do sebe, jo, tak je to normálně jako pět a pět a, a dobrý. A hraje se dál. Jako. Ale jsou tam potom další, jakoby, že když se do toho zapojí další hráč, který první schodí rukavice, a ten hráč na druhé straně prostě se jenom kryje nebo něco takového, tak to zase má být, že on má dostat 2 plus 2, nevím, plus 5, nebo nějaké prostě bylo. Je fakt, hele, fakt je to komplikovaný. Jo, tak A když druhý. jsme u těch rozhodčích, tak je potřeba říct, že Pavel Hodek ukončil aktivní kariéru jako rozhodčí, takže mu přejeme všechno nejlepší v rozhodcovském důchodu. Kariéry. Je to tak. Hledal jsem ho, jestli nebude jeden z těch zápasů pískat. Ta... Končil zrovna nakladně. Na jo. Jo, jo, před Vánoci někdy. Proběhly tam nějaký kořelky v šatně. Jo, je jo, krásný. Takže jo, Pavel specifický. Horek, víš, znáš? Jo, ano. specifický jo? Ano. hlas. Specifický hlas. Jeden hlas vlastně. <laughs> Kolej, ideální do podcastu. Tak nějaké pod... reference? Hele, já mu přeju jenom hodně štěstí, jako to co, to, co on jako dokázal, nebo to, co dělal, tak jako jenom fakt jako klobouk dolů, ono to není jednoduchý. Vydržet psychicky, <laughs> no, úplně přesně tak. Já jsem mu tady říkal, jestli koho to baví. No, on, jo, miluju to. Úžasný. Každopádně, jak jsi zmiňoval na začátku, Adame, ty pochází z Ostravy. Ano. Já Baník. Jsi, baník, <laughs> samozřejmě. <laughs> Ale když jsem tak prolítnul tvůj Elite prospekt vlastně v Ostravě si hokejově vyrost, máte tam dokonce dva tituly, U18, U20. Ano. Takže to je nádherný vlastně vstup do toho hokeje. Tak jak je. vzpomínáš na tyhle ty roky, kdo vás tam trénoval a jak vy jste, jaký vy jste byli jako ty mladý ostravský hokejisti? Byli jste Králové města nebo jak byli, to tam? Prvýlo? Byli, byli, jasně že jo. Tak je, to, je, to, je, to, je to Ostrava, takže tam fakt jediný, co se, co se řešilo, tak je fotbal, fotbal a hokej. A tím, že je to takové to sletové město, tak se nám tam vlastně kluci z těch okolních měst prostě uh, doroscem hrával s Ondrou Palátem. Jo, přišel vlastně z Frýdkou a my jsme spolu odehráli třeba čtyři roky. Udělali jsme tam ten titul v, v juniorce. Jo, ale potom fakt musím říct, že z té Ostravy třeba kolem mě je docela dost kluků, jako co, co teď hrajou třeba Extraligu nebo jsou třeba někde venku. Uh, Matěj Stránský prostě taky. My jsme všichni chodili na tu hokejovku v těch Vítkovicích a a všichni se dohromady jakoby známe nějak, tak uh, Matěj je sice mladší, ale chodil jako o třídu, v níž než já, ale pak jsme se stejně nějak tak cukli v nějaké, nějakém tom dorostu, kdy se sleze víc těch, uh, víc těch, ročníků. A trénoval vás Darek? Tak Darek Stránský, já když jsem ho poznal, tak ten mě vlastně vybral do hokeje. Opravdu. On hokej začínal stejně, stejně vlastně, když jsem začínal já a on byl trenér, on byl trenér přípravky, takže uh, to je ten člověk, který vlastně z těch, tehdy to bylo snad 60 děcek, jako co, co, jsme tam byli v přípravce, tak vybíral těch 20 nebo 25 hráčů a je to dokonce i ten člověk, který ze mě udělal obránce. Opravdu. No, prostě já v, té, hele, já, v té, době, věřte nebo ne, ale byl jsem docela rychlej. A Darek říkal, že ty jsi rychlej, ty to dobruslíš dozadu. Takže já jsem byl tak, já jsem byl právě ze mě prostě udělal zničení z obránce a já jsem ho měl vlastně nějaké dva roky, tu přípravku, nebo nějak tak ze startu. A potom tam jsou takový ti uh, trenéři přes tu mládež, kteří tam jsou prostě... Kovaní. Přesně tak, jo. Ti už tam jsou prostě 25 let prostě a, a nehnou se od tamtu. Což bylo super. Ta ta Vítkovická škola je, je si myslím, že hodně dobrá. Tak tom... Ty... Jestli můžeš jmenovitě. Ondra Palát. Kdo další z těch kluků, co s tebou hrál hokej? Co s tebou hrál v mládí? Někde hraje? Jo, uh, v, máme kluky v, v Olomouci, je tam vlastně Peťa Kolouch, Lukáš Kučera je tam, Pače se mám na Spartě, Tomáše Pavelku, takže ten, ten, je, ten je taky vlastně ostravák, to je to samý co já. To jsem ani nevěděl? nevěděl, no, no, opravdu jo. No jasně. Ten sice chodil teda o, o dvě třídy níž než já, ale potom jsme se někde zcukli, nebo jako viděli jsme v sobě. Aha protože já jsem potom zase hrál za vyšší kategorii, on taky šel za vyšší, ale nějak tak, jako nehráli jsme spolu snad ani jeden ten zápas nebo ročník jsme spolu jako se nepotkali, ale moc dobře jsme věděli, kdo, kdo jsme. A vlastně ještě ve Vítkovicích tam zůstal snad jediný Lukáš Kovář, si myslím, kterýho jsem potkal minulý rok a vlastně zrovna jsme se bavili, že na Naposledy jsme spolu hráli poslední zápas ve finále juniorky, kdy jsme vyhráli a minulý rok jsme se sešli a zase z nás dali spolu do obrany. Jinak ten, ten Ondra Palá to je, hele, to je, to je ta klasika. To je jako ten, co vyhrál. Ten, ten... vyhrál Stanley Cup, ne? Podle mě. No, ne jednou, <laughs> už dva? Člověče, no. <laughs> jo, jo, tak. A co se týče těch trenérů, tak byla ještě potom sranda, že já jsem Darka potkal zase v dorostu. Mhm. A nebo Darek tam začal být asistent uh, se Zdenou Motákem. Zdena Moták, hele, já nevím, jestli ho znáte, ale to je, pro mě je to taková je jako, to je legenda jako českého trenérství. Jo, protože já jsem ho potkal v tom dorostu, on šel potom výš k juniorce, já jsem začal hrát za juniorku taky. A když jsem se vracel z Ameriky a přišel jsem do Sparty, tak on tam zase byl. Jo. Ale to je fakt zrovna trenér, s ním je On má neuvěřitelný respekt, ale zároveň ten respekt je takový, že s ním je strašná sranda. Jo. Už jenom ty hlášky, co má, tak prostě. To je to. Fakt byste ho museli znát, ale všichni kluci, co pod ním hráli, tak musím říct, že vždycky zanechá jako fakt velký dojem. Každý si ho pamatuje, každý Všichni, ho pamatuje. přesně tak. <laughs> Já znám spoustu příhod, když jsme byli mladší na Spartě, a kluci mm -hmm. co třeba šli trénovat s Ačkem, tak přišli a z motáka hned. No. něco, tak tohle jsem ještě neviděl. No, to přesně tak. Jako. Určitě zajímavý asi host do podcastu, ne? Jo, hevši, to byste se fakt zasmáli, jako. Ale ten, když prostě dělal. každý ráno přišel v tom, v, tom, v tom, roláku na hokej a jenom v těch slipech, co tam měl a začal se nás ptát, jestli jdeme na led, nebo tak to byste museli zažít tady to, <laughs> No a když jsem přišel zpátky na tu Spartu, tak zničil nic, hele, Darek Stránský má celou juniorku a celou mládež na starost. Jo, jo, no. Si tě berou sebou všude. No vždycky se nějak tak zcukneme, jako minulý rok jsem měl tu zastávku ve Vítkovicích a... Darek, Darek mi dělal trenera obránců, jako, takže já fakt jako, ještě jsem zvědav, kolikrát se s ním jako potkám. Jaký je teďka tvůj vztah k Vítkovicím? Protože návrat z Finska, mm -hmm. byla to kratší epizoda, pak potom zase zpátky na Spartu, respektive co tě, co tě táhne tady do Prahy, kromě té organizace a asi i vyšších ambic, je to třeba i ten životní styl a Praha obecně? A, hele, je to asi ono. Jako já, když jsem tady měl tu těch tří let, tak už jsem si tady na to docela zvyk. A, a je to fajn, jako je to fakt, ta, ta Sparta, ať si říká kdo chce, jestli nějaký tlak nebo netlak, prostě, tak ona je v tom specifická, ale ať vám říkají, kdo chce, co chce, tak každý by si rád zahrál jako jednou za Spartu. Takže já, když jsem měl tu možnost se zase vrátit jako do té Sparty, kde oni mi kolikrát vyšli vstříc tak já jako nemám, nemám, proč se rozhodovat jinak. Jo. Ty Vítkovice, to bylo, to, to bylo, takové rozhodnutí, protože to bylo v době za prvé jako covidu, což ten covid nám hodně některým jako přitížil a takhle prostě třeba já jsem byl na takové hraně, jakoby, že by jsem furt chtěl hrát venku. A vlastně když potom, potom jsem se vracel, tak jsem se bavil se Spartou, projednávali jsme i smlouvu, ale zase, když jsem se vracel z toho Finska, kde to bylo Finsko jako fakt jeden z top týmů, a já jsem tam přišel a fakt jako jsem zjistil, že hele, ty nebyl mě pořád na to fakt máš. Tak jsem se prostě v létě zařekl a řekl jsem si prostě tak, já počkám ještě na, na nějakou nabídku jako ze zahraničí, jenomže potom už se rozjela sezóna a začali jsme řešit vlastně, co teď. Jo, protože kluci už hrajou, všechny týmy už jako všechny ligy už se rozily. A já jsem potom pořád řešil, jakoby, kdo si tě vezme, když nejsi rozehraný. Jo, takže bylo potom fajn, že se mi ozvali ty Vítkovice Darek, právě se mi, se mi ozval, že jim se zranili nějaký obránci. Tak se mě zeptal, jako, jak jsem na tom, jestli by jsem třeba nechtěl se přijít jako rozehrát k ním. Takže minulý rok jsme ze začátku vlastně řešili s Vítkovicema, právě tady tohle z toho. jako rozehrát se, udělat nějakou smlouvu, která má hlavu a patu prostě ohledně toho odchodu. Domluvili jsme se na měsíční, měsíční výpomoci, takže jsem tam šel ze Sparty jakoby na hostování. A tam to potom bylo dál, že jsem tam přišel, odehrál se snad dva zápasy a stopla se liga. No, ten, ten minulý rok to stálo fakt jako úplně za hovno, musím říct. Takže tam se to stoplo, takže my jsme začali trénovat, jezdili jsme na tréninky do, do Polska. Jo, to já jsem je... že to řeknu jako ze srandy, a ono je to pravda. No ono je to pravda. Říkali jste, já jsem to ono ne, to je ne, kousek ne, do Polska. Já vím. No. Ale jako ještě největší prdel bylo, že jako my jsme víceméně Vítkovici čekali na tu poslední možnost, až když se to jako nějak rozsekne. A my jsme tam dostávali ledy třeba v 8.30 večer. V Polsku někde. V Polsku. Kam jste jezdili? No, ty Možná do Jastřambě. Jastřambě. Jako takových 45 minut jako z Ostravy. Nebo... 8, jako, jako kraj, hobíci. No přesně tak. No, Dobrý, ne? No, ne? <laughs> no, My jsme tam, měli trénink prostě v, sedm 7 hodin večera, po nás šli už akorát policajti hasiči. <laughs> po Před náma bylo normálně veřejné bruslení, pak jsme šli my a po nás byli hobíci. Jako. Takže, ale já na to vzpomínám jako v dobrým, protože Zrovna jako, když se vám to všechno takhle, tady tohle sejde, že Extraliga nemůžeš trénovat a tohle uzavřená hala a všechno prostě tak tak jako přišli tady s tím a jako je to naše práce, jako co my si máme co stěžovat. Jako buďme rádi za to, že jsme vůbec někde mohli být. Jako, měmte si ty ostatní týmy, ty nemohli vycestovat vůbec nikam a byli jenom, byli jenom na suchý. Takže, takže my, jsme tam, my jsme tam do Polska jenom jsme pořád čekali, jako co bude reálno. A vlastně skončil ten měsíc a my jsme se domluvili na dalším měsíci. Jo, protože v té době jsem čekal, Finsko se zastavilo, Švédsko se zastavilo. Zrovna předtím přišly nějaké nabídky třeba z Finska. A když jsme to začali řešit, tak za tři dny vyšlo, že Finsko zastavuje jako ligu. Jo, mm. Takže všechno zase spadlo ze stolu a já jsem dál čekal. No. Jenomže to čekání je docela na palici. Jo, to člověk pořád jenom čeká, čeká, ale můžete čekat jenom do určité doby, než, než vám z toho prostě jebne. Takže já jsem čekal a potom, když jsme s nima podepsali na další měsíc, tak jsem viděl, že prostě, jestli do konce toho měsíce něco nepřijde, tak už to budu muset, nebo pak už to budu chtít řešit jakoby do konce sezóny. S tím, že Vítkovice třeba se mnou počítali, že by jsem tam zůstal do konce sezóny, ale Volal mi třeba i Pepa Jandač prostě z té Sparty. Jo, že jak jsem na tom, nebo takhle co a jak, protože ve Spartě se klasicky zase zranili beci, jako je to jako je to... Roky, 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 roky a roky se děje každý pozici. rok. A takže když mi přišla uh, ten telefonát ze Sparty, tak jsem jakoby už začal řešit, že jsem chtěl už někde dohrát sezónu, protože už jsem toho měl fakt, fakt hodně. Jo, s těma Vítkovicema jsme se nějak tak jako plácali, vyhráváme, prohráváme, jedno s druhým prostě a zaprvé přestěhovat celou rodinu taky do Ostravy. I když jsem od tam tur, jako, uh, všichni na to vzpomínáme jako fakt v dobrým, že bylo to tam super. Ale potom je to takový, jako můžu se vrátit do Sparty, můžu být doma jo, a můžu tam dohrát sezónu. Tak na základě tohohle jsme se rozhodovali, že se, že se, vrátíme zpátky. Jsou pro tebe v něčem ty zápasy s Vítkovicem speciální, nebo už je to úplně za tebou? To nebude nikdy za mnou. To ne, to vůbec. Jako já mám husinu pokaždé, když tam přijedu. Ta, ta Arena je úplně specifická. Už jenom ta arena prostě, jo. Teďka hostující kabina je tam, kde já jsem měl třeba dorost. Jo. Takže já, když tam přijdu, tak vidím přesně ty hráče, jak seděli po sobě, když jsem tam já s nimi byl. Takže vždycky se takhle projedem, pače sedí vedle mě, prostě Tomáš Pavelka sedí vedle mě, prostě vždycky v té šatně, tak se vždycky smějím, prostě jak to tady tenkrát jako smrdilo a co tamhle to jak bordel by tady a tamto takže vždycky si to, vždycky si to sjedem a, ono a, to tam vypadá pořád stejně, i když se to pořád renovuje, tak ale ty, ty vzpomínky tam vždycky jakoby budou. A kdybyste měl říct, a to tě nechci tlačit do nějakého rozhodnutí, ale jestli se cítíš víc jako ostravák nebo pražák, jak bys, co bys si řekl? No, tady tu otázku dostávám dost často. Jo? Jo. Tak umlouvám se, mě tak napadlo, <laughs> no, já se vím, to Já jim mám hrozně rád, protože hele, já když jsem tady v Praze, tak se mi všichni smějou, že jsem ostravák, že mám krátký zobák. Protože sem tam mi něco ulítne, jo? Takže všichni, všichni se mi smějou, že už za tu, za tu dobu, co jsem tady v Praze, by se mohl mluvit jako normální Čech. Ano, to, to my říkáme furt všem. Normálně, mluv jako Člověk, jo? Mluv jako normální člověk, mi řeknou. Jenomže potom se zase třeba na týden objevím v Ostravě a tam se mi všichni smějou, že přijel Pražák, jo? Takže já nevím, já jsem teďka někde mezi... Já jsem z já, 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 já jsem z nebo. <laughs> ale dostávám, dostávám, za to do čouda jako dost často. No. To já znám a já jsem to přesně taky dostával z obou stran. No. Jako tady, že, že mi nerozumějí, co říkám, patříče, když jsem jako. jako jsem říkal rožní, nikdo nevěděl, co po Téhle, chci. Tak to mám, to mám do ale paní už si na to, <laughs> už i paní jsem tím nakazil, paní je s ústí nad labem a už i tu jsem nakazil a tak, když přijede domů, tak se jí taky teďka všichni smějou. <laughs> to rožně, to je prostě úplně klasické. Ale... Jako. Já jsem měl třeba na hokejovou školu na týden a bydlel jsem s někým z Ostravy na pokoji a mm. přijel jsem domů a rožní. A no, to, to je okamžitě, to je okamžitě, to je tak je to na příjemný víc. říct no. vlastně. No, ale... no je to. A je rozsvícené, no, když no. no, no. Vidíš, co se děje v pokojíčku. No, my nemáme čas na to. Přesně. Bo není čas. <laughs> jo, to, je, to je výborný. Když to, tohle, tohle je vtip toho, ne? Izera. Bo není čas, mm. pičo. No. Ale teď kon. Hraješ mi do kraju, to jsme se bavili, když jsi přišel. Teď v Ostravě letí divadlo Mír. Ano. Znáš? Ano. Sleduješ? Sleduju. Ne všechno, ale sleduju. A fanda, nefanda? Ty hele, podívám se na to rád. Jako. Jo. Jsou lidi, kteří řeknou, tak tohle není pro mě humor. A teď jsem to řekl jako Štěpán Kozu. Ano. Ne, mě to přijde strašně vtipný, mě to baví. Tak jo, hle, tu vnímám to zajímá zajímám mě, jak to jako Ostraváci vnímají. vnímají. Za to pro ně je vtipný nebo si říkají, proč si jako dělají srandu? Jo? Záleží no, na každém. Jako já jak to... mám taky negativní reference od lidí z Ostravy, jakože to je moc, jakože že to, no, že to jo, až jako tak... si to dělá srandu z Ostraváku, ale jako nemusíme to všechno brát osobně. To asi každý jako záleží na každém jako, mě to já se zase no. Mně se strašně líbí, jak je to primitivní, tak mi to prostě baví. No, to je Nemus, přesně... Vypneš úplně jiné věci, nemusíš si to A já i doma třeba jsem pod tlakem, jako, že to není úplně v pořádku. Po no, jasně. Týba, tak Může, já... Můžeš si to dát do sluchátka. Já mám dneska připravený Můžu. takový hodinový rozhovor toho kozuba, těším se na to. Celý den, no. jak si to večer pustím. Ho? On dělá ta mm -hmm. auto gramiáru, jak stojím ve frontě, podle mě. <laughs> já ještě, já ještě doporučuji Ligu mužské moudrosti, tak je dobrý. První díl, rožinky, dožinky, doporučuji. Jestli jste to neviděl, mrkni na to, je to, Koukou. je to dobrý. To je v obaníku hodně, viď? Ne, tak jako je to, to taky, z, je to z ostravského prostředí, ano. ale je to... Uh, no, každý když se na to podívá udělá každý si obrázek, dle svého. Ne? Ano. <laughs> tak. Já tam mám připravený další téma, a to je tvůj odchod do Ameriky. Jo přes juniorky mm -hmm. AHL i tu ostrou ECHL zpátky, ano. do Sparty, ne, zpátky, zpa, do Sparty, Tak jak vzpomínáš na tuhle tu stáž, nebo stáž, tohle to období, co ti to dalo, co ti to vzalo a co tě třeba v té zemi překvapilo? To je ne každý si Ameriku zamiluje, tak jak jaký je tvůj pocit? Ty, tak když to vezmu od začátku. Já jsem byl v juniorce v, ve Vítkovicích, vyhráli jsme titul. Mně tehdy to byl můj rok, kdy jsem měl být draftovaný. Nebo mě, bylo mi 18, jo, měl jsem takový ten rok, kdy se draftuje, s tím, že já jsem hrál prostě jenom juniorku v Česku. Takhle, takhle to oni to tam berou. Do Ančka jsem ani nedostal čuchnout prostě. Já jsem byl mladý. To bylo silný juniorce. období Vítkovic. Bylo, to jo. Oni snad udělali, myslím, že nějaký. Co, to finále, co to bylo nebo... za rok 20? 29 ještě. 29. 29 možná... 20 bylo finále s Pardubicema. No, tak, No, tak to jo, jo, jo. bylo ještě, to bylo právě ještě předtím a uh, Loiza tam byl trenér. Takže my, když jsme tam vlastně skončili, tak zrovna z Dynamo šel do Ačka za Loizou. A my jsme to tam řešili přes přes léto s tím, že já jsem tam byl na pohovoru. A Loiza mi k tomu řekl prostě to svoje, jak uh, budu sedmý back a jak budu hrát prostě, že celou dobu budu v New Yorku a teda v Ačku, že určitě dostanu jako čuchnout prostě a, a pak mi řekl, na to nikdy nezapomenu, pak mi řekl, jestli se chceš naučit anglicky, tak si může vzít tady nějakého učitele. Což mě v té době jako hrozně, hrozně pobavilo. A potom jsem měl druhý názor, který mi řekl, že jestli mám tu možnost odejít, tak, tak aby jsem šel, jo, že mi nic neuteče. Takže na základě toho jsem, jsem se rozhodl, jako, že určitě chci jít. Jo. Takže já jsem v té, v té, době jsem přerušil školu a šel jsem vlastně, byl jsem draftovaný do Quebecu. Jo, takže to byl Prince Edward Island. Takže jsem tam šel, šel jsem do Kanady, úplně ten maličký ostrov prostě na, na východu Kanady. Tam jsem šel a pak to začalo. Jo šel jsem do týmu, kde jsem hrál jako úplně, úplně všechno. Já jsem tam hrál i 30 minut za zápas. Prostě. Hrozně mě to tam bavilo. Byl jsem u super lidí, kteří mi strašně pomohli. Hele, tam, když člověk přijede, tak ať si myslí, že umí anglicky a chce z těch našich škol, tak já jsem tam přijel a zjistil jsem, že umím říct hello, how do you do, orange, blue a yellow. Jo. To bylo tak všechno, co jsem uměl. Ale bydlel jsem u lidí, byli to starší lidi, ale ti mi jako pomohli úplně ze vším. Jo, takže já jsem cokoliv potřeboval, tak jsem se jenom zeptal, jako what is this, what is this a takhle. A začal jsem si dělat tu slovní zásobu a to mi potom hrozně pomohlo. Byl jsem v týmu, kde je to Quebec, takže se tam draftují jak ti francouzsky mluvící, tak i ti anglicky mluvící. A já jsem si ten první rok třeba mnohem víc pokecal s francouzema, ne s těma amíkama, jo, nebo s těma anglicky mluvícíma. Takže já jsem se tam ten první rok držel víceméně těch francouzů, to byla na angličtina, moc toho taky jako neuměli někteří. Takže to byl ten první rok a po tom prvním roce, ten se mi poved, měl jsem snad přes 40 bodů, nebo prostě fakt jako, fakt se mi poved. A byl jsem draftovaný vlastně Vancouverem. S tím, že jsem věděl, že tam budu zůstávat i na další rok, to už Vancouver jasně řekl. V létě jsem si vzal do Vancouveru na, na nějaké ty kempy, na development kempy a takhle. Takže už jsem dostal, jako čuchnout, do čeho by se mohl přijít. Jo. A ten Vancouver byl super, že oni vám to fakt celý ukážou, celou tu organizaci. A to, když vidíte, tak vám normálně spadne brada prostě. Jo. Že z něčeho prostě i z, i z té juniorky, která už je jako na levelu naší extraligy, tak potom přijdete do něčeho takového a uvidíte ty tréninkové centra a všechny tady tyhle věci prostě už od těch kuchařů a snídaní ze začátku přes fyzioterapeuty, uh, trenéry na spaní a prostě už prostě tolik věcí, že prostě já jsem tam, já jsem tam fakt jenom čuměl. Jo. A druhý rok začal, uh, s okolností jsem si stáhnul Andyho, strašila nějak nechtěně se mnou do, do PEI, takže ten, tam, ten se tam přestěhoval za mnou. Odehráli jsme druhý rok uh, a hned jak jsme dohráli vlastně poslední zápas playoff, vlastně v prvním kole jsme vypadli jako klasicky tam, tak se hned potom mě zavolal trenér, že má na telefonu Vancouver a že by se mnou chtěli mluvit. Jo. V té době už moje angličtina byla jako fakt dobrá, já ty jazyky chytám docela docela dobře. Tak uh, jsem tam vlastně přišel, když všichni měli jakoby hlavu dolů, prostě prohráli jsme konec sezóny a já tam přišel, zvednu ten telefon a tam mi oznámí myslím, že to byl generální manažer nebo nějaký vedoucí developmentu, že budu podepisovat s Vancouverem Kenax entry level deal. Takže já vlastně jsem položil ten telefon a šel jsem si sednout zpátky do té šatny, kde všichni měli svěšenou tu hlavu. Může prostě a... Ještě jste se ani neslíkli, jo? Ne, to bylo fakt, já jsem byl, já jsem byl normálně ještě v kalhotech a měl jsem zavázaný brusle. A už tam byl ten telefon. Jako. Takže já jsem potom přišel zpátky a měl jsem tu největší radost v životě, co jsem kdy v životě fakt jako, to byla prostě husina, já jsem chtěl hřvát, ale když jsem tam přišel a všichni ti kluci prostě byli z toho úplně v prdeli, že prostě konec sezóny, tak vlastně pro mě to byl nejlepší den života. Jo. Ale nějak se to teda prošlo, potom kluci za mnou začali chodit, jako co se stalo, tak já říkám, že budu prostě zvenku, a všichni mi začali gratulovat a všechno bylo v té době jako úplně zase paráda. Hned tam tu vlastně z juniorky jsem odjel do, na, na farmu, kde jsem ještě podepsal takový tryout do konce, do konce uh, jejich části. A když jsme skončili tam v playoff, tam jsem teda přijel, byl jsem tam asi měsíc a půl, nehrál jsem ani zápas, ale potom, když jsme tam vypadli v playoff, tak nás vzali ještě zase na týden do Vancouveru. Jo A oni měli playoff a to byl zrovna ten rok, kdy udlali s Bostonem to finále. Mm. Výtržnosti ve městě. Ano, to bylo přesně ono. Takže my jsme tam ještě jeli týden, to bylo v finále, to jako ještě samozřejmě nebylo, ale bylo to nějaké semifinále konference. A takže my jsme se tam byli podívat jenom na týden, oni nás ubytovali, prostě byli jsme tam, jako všechno jsme to viděli, chodili jsme na zápasy a pak nás vlastně poslali domů, jo, A vlastně od léta jsem měl kontrakt už s Vancouverem. Když se díváš zpětně na to rozhodnutí uh, v té výtkovické šatně, mm. jako jít do té Ameriky, uh, hypotetická otázka. Myslíš si, že kdyby jsi zůstal, tak ta tvoje kariéra se ubírá jiným směrem? Lepším, horším? Jo. Jenom taková nějaká úvaha. Já už jsem o tom uvažoval. Hle, určitě by šla jiným směrem, jo, ale... To by záleželo. Já jsem zrovna takový ten člověk, jako jak to cítíš, cítíš v té situaci, tak nikdy toho jako nelituju, těch rozhodnutí. Jo? Že jsem si to tak dal do palice, že prostě teď jsem to takhle cítil, takhle jsem se rozhodl, tak tou cestou jsem šel. A jestli to byla dobrá nebo špatná, to už je, teď už je to jedno. Jako, no. Ale kdyby jsem zůstal v té extraze, hele, klukům se to povedlo, jako proč ne? Ale pff, jak říkáš, prostě rok nebo dva roky potom udělali prostě finále. Jestli já bych se tam někde místil prostě do šesti beků, když, jsem, když mi bylo 19, fakt nevím. Jako. Jo, kdyby jsme udělali finále a já bych hrál někde jako pátého beka nebo něco takového, tak třeba by mě to někde vyšvihlo. Kam to nevím. Jako, jo. Ale je to takový... Teď už se to nikdo nedozví. to hmm. takový jako fakt těžký, těžký soudit. Ale vidím ty kluky, jako jim to jde prostě. Uh, prostě teďka uh, v, uh, teď se zranil na mistrovství světa. Jiříček. Jiříček. vidíš to, ten frajer prostě je v Plzni, hraje za tu Plzeň, hraje dobře. Fakt jako koukal jsem na něho. Má, má normálně sebevědomí, hraje tam normálně, fakt tam patří. Takže vidíš to, a proč ne, udlá dvacítky a uvidíme, co se bude dít dál. Jako. No, to může fakt jenom pomoct, jako tady ty věci. Takže těch kluků je hodně, no. Já jsem se rozhodl touto cestou a prostě zatím, zatím si stojím. Když jsi zmiňoval vlastně tu farmu a mm -hmm. i tu ECHL, tak my se pravděpodobně ptáme zážitky z ECHL. Mm -hmm. Protože většinou všichni řeknou divočina, tak jako. no. <laughs> Ale ono je to, to těžké. Hele, já jsem začal, můj první rok jsem vlastně začal v, v AHL, kde jsem se udržel vlastně celou, celou sezónu. Jo, jenomže teďka, když se na to zpětně dívám, tak já se říkám, co mě tam udrželo. Protože Vancouver, když mě draftoval, tak mi potom vlastně jasně řekl, já jsem měl 40 bodů v Quebecu. Do té doby jsem vždycky byl ofenzivní obránce. A když jsem přišel do Vancouveru, tak vlastně tam mi jasně dali najevo, máš 190 cm přiber, takže já jsem přibral na 102 kg. Já jsem skoro neměl krk. A tam mi řekli, ty budeš defenzivní. A já mi říkám, aha, OK, tak já jsem fakt nabral na 102 kg. Byl jsem nařezaný hovado, jako fakt jako. No, ale pak jsme začali hrát a my jsme tam měli nějaký ruky turnamen, se to jmenuje. Jak se sejdou prostě ti mladěši od těch, o těch jo, jo. ostatních klubů. A my jsme tam měli Calgary, my jsme tam byli, Edmonton tam byl. A já jsem tam měl ruky turnament a hráli jsme proti Edmontonu a já jsem tam spráskal jejich kapitána. Jo, to byl jejich guy, prostě co už jako se to o něm vědělo, já jsem nevěděl vůbec, kdo to je. A my jsme schodili rukavice a já jsem ho tam vypnul prostě na ledě, to je moje jedna z mála, ale jako nejslavnější bytek, jo. Ale já jsem ho tam vypnul, zlomil jsem mu nos a od té doby, když to ten trenér prostě viděl a takhle, tak vlastně si mě tam nějak tak zafixovali, okay. že... Řezivo. Že jsem tough guy. Jej, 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 jej. Oh. <laughs> <laughs> Nic se neděje. <laughs> To možná ani nemusí teďka do nabíječky, ne? No, Praničku, ověř mi, že to, tam, že to, tam, nahrává. Nahrává? Super. <laughs> Pauza. Pauza. Kulturní vložka. Takže Kulturní Teď... si tě zaškatulkovali jako bytkaře, jo? A ne tough jako guy. obránce. Tough guy. Takže mně se povede jedna taková ta zlatá rána. Když ti fakt sedne, frajera vypne, zlomíš mu nos, a od té doby už jsem věděl, jakoby, už mi to bylo nějak naznačeno, že tak víme, co je tvoje práce. Jenomže v mojí palici bylo furt, já chci dávat góly a já chci jezdit dopředu a takový. Ale mě jasně bylo, ty nemůžeš víc jak za červenou, haš to v oplexi a zkus někoho zřezat. Moje další bitka jsem viděl, že mě dohrál u modrý čáry, já jsem to schodil zpátky jakoby do pásma a dohrál mě, otočil se, já vidím nějaký francouzský jméno. Což já, jsem ty hráče... Já jsem, já jsem ty hráče absolutně jako ne, neznal v té lize. Takže já mu říkám klasicky, vole do you wanna go? Ten frajer se otočil, zahodil ty rukavice až do rohu, jakože 20 metrů za sebe. Zahodil si helmu a já se na něho dívám ještě s hokejkou v ruce a říkám, ty vole, tak asi se to fakt jako stane. Kluci mi později řekli, že je to jeden z nej, nejtvrdších hráčů v AHL prostě a že ten jediný, co dělá, takže se mlátí. Takže já, co, tak jsem si takhle sundal poslušně ty rukavice, zahodil jsem tu helmu. První rány mi sedly, jako, tak jsem si říkal, bude to super, ale pak mi přiletěla jedna na nos a zlámala mi nos, takže ze mě zašla chcát krev, ale jako úplně všude, to byly jak jatka. Takže já jsem se od něho odtáhl, on mi začal dávat ještě dozadu do hlavy, jako přímo, přímo na palici. To. Byla to remíza. Byla to jasná remíza. <laughs> a nechcete vidět, toho, s kým jsem se pral. <laughs> Přesně, ten dopadl mnohem víc. Párkrát jsem mu dal hlavou, hlavou na pěst a ten musí bude čet Ještě teďka. No, nicméně, to byla, to byla moje druhá bitka, která úplně nevyšla, ale sklidil jsem bohužel za ní, teď říkám bohužel, ale sklidil jsem na ní bohužel jako obdiv. Jo, že jsem dělal něco takového, že jsem šel proti bitkařovi, i když já jsem to absolutně nevěděl. Takže no nic, tampony, tampony do nosu, černý oči, boule na hlavě, prostě tak, jak to má být. Prostě, no. A když ta sezóna skončila, prostě já jsem odehrál asi 25 zápasů, dělal jsem 6 bodů, trestní minuty jsem měl tam 60 třeba. A sezóna skončila, tak všichni jakože dobrý, dobrý. A pak přišel rok, kdy byla výluka. Což mě asi trošku pohřbilo. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sásková kancelář Fortuna. Sponzor pořadu. Mhm. Jo, takže to výluka v, v Americe znamená to, že kluci, co jsou na dvoucestných smlouvách, i když hrajou prostě celou dobu jako NHL, tak ti, co jsou na dvoucestných smlouvách, jdou zpátky do AHL. Jo, takže ti lepší přijdou a ti, co jsou zase na dvou smlouvách v AHL, tak jdou zase okrok Takže nás to East Coast poslali ten další rok snad šest nebo sedm, sedm kluků to na nás tam šlo s tím, že East Coast je specifická liga. To je prostě, mně to přijde jako, že to jsou hobíci, co, co pořád hrajou, mají takový uzavřený tým a sem tam k ním někdo přijde. Jo, jenomže ten trenér nám třeba rovnou vysvětlil, že i když jsem byl jako třeba ofenzivně, jsem byl lepší než jejich ofenzivní back, jo. Ale on říká, on nám jasně vysvětlil, že já ty hráče, co tady mám, tak já je potřebuju hrát na těch místech, protože vy zase odejdete a oni by mi mohli odejít někde jinde mezi tím. Takže nám jasně vysvětlil, že prostě i když ty jsi z Vancouveru a máš dvoucestnou smlouvu a jsi dobrý, tak budeš hrát tady třetí lineu. takže ty na to můžeš jenom jako zakývat hlavou a říct OK, no tak jako co ti na to mám říct. Jo, a hrát tam prostě to, co oni ti dají a udělat z toho jako maximum. Ale i zkouzy je takové, máš nálepku. I když já jsem k NHL měl fakt jako daleko v té době, tak měl jsem na sobě nálepku, že mám prostě dvoucestnou smlouvu NHL Vancouver Canucks a ti hráči po vás prostě jdou. A tam těch řezníků není jeden. Tam jsou prostě čtyři. A všichni si chcou zvedat sebevědomí, že zmátí někoho prostě z NHL. I když já jsem k NHL ani nečuch jako v té době. No. Takže na, na tohle vzpomínám prostě ten ten druhý rok, i když uh, vlastně stávka potom, stávka, lokal potom jakoby byl zrušen, tak mě vzali zpátky jakoby do, nahoru do AHL, kdy tam jsem to nějak doplácal a ten třetí rok uh, už Vancouver nebyl uh, affiliate, jakoby že nespolupracoval s někým, ale koupili si svoji vlastní farmu. Takže my jsme se stěhovali z Chicago, protože v Chicago je Chicago Wolves a to je vlastně AHL tým. Jo. A oni vždycky s někým jenom spolupracují. Je to samostatný tým, samostatný rozpočet a všechno, a s někým vždycky spolupracují. Takže tam, když přijdou ti kluci, prostě my jsme tam přišli, tak oni samozřejmě ty první kola nebo ty, ty starší hráče hned zapojili do toho týmu, hráli první, druhou lineu. A potom ty mladší, prostě co se jim třeba hodili, jako jsem byl já, tak mě tam dali třeba někde na šestku, na sedmičku beka. A ten třetí rok už uh, už byla vlastně ta Jutica, už jsme měli vlastně svoji, svoji farmu a tam to bylo tak, že uh, už jsme tam byli, byli vlastně všichni Vancouver plus takových 5, 6, 7 hráčů takových, ti, co jakoby jsou třeba moc malí na NHL, jo, tak oni si je tam podepíšou, protože to jsou takový ti AHL hráči. Takže ti si tam podepsali, měli jsme jich tam sedm, ale ten můj třetí rok, to jsem si tam zpětně jsem se dozvěděl, že jsem se tam trošku pokazil, že uh, jsme měli zase ten kemp NHL, jako před NHL, kdy už tam jsou i NHL hráči, jsme tam my jako mladí a já jsem jim tam řekl, že jako jízkou jsem si zkusil, ale už tam, už tam nepůjdu, to není liga pro mě, což oni jako nechtěli asi slyšet a zpětně jsem se dozvěděl, že vlastně potom oni měli plný počet smluv, takže pak na mě zkusili takové to, tak ho pošlem do jízkou, on půjde. Jo. Což i když jsem byl v té AHL, bavil jsem se normálně s trenérem na rovinu, říkám, hele, jaké jsou moje, jaké jsou moje šance, kde já jsem, můžeš mi to zjistit. A on mi potom sám jako řekl, hele, jestli máš, jestli máš nějakou nabídku zpátky z Evropy, tak pěš, protože venku tě má nasazeného asi jako 15. obránce, což, což je takový ten obránce, co čekáte, že mu můžu jako to, to by musel přijít covid třeba v té době. Víš, no. sedm hráčů a už tam si. No to by, ano, Jo, to bych potřeboval. Covid, víc, v té době. Covid, nebo já nevím, kdyby tam přišla jenom sračka do toho týmu, jako, <laughs> se všichni a já bych hrál, jako. Hey, ale ta cesta je uh, celkem podobná s tvým kamarádem, Andym Nestrašilem, který mm. taky uh, East Coast, ale v čem je ten rozdíl, protože my o něm víme, že on fakt jako vydržel a nakonec se mu to vrátilo v podobě toho, že, že se mu povedl ten ten camp v Detroitu. Ano. potom teda nějaký trade, ale něco v NHL odehrál. Tak myslíš si, že teda i v tvém případě by tomu tak mohlo být, nebo, nebo si myslíš, že by si v NHL šanci nedostal? Hele, v té době, když já jsem to řešil, tak já jsem měl Andyho na telefonu. Jo, prostě my jsme si pořád pořád jsme si volali. Protože když já jsem byl v East Coast, tak on byl v East Coast asi hodinu a půl autem ode mě. My jsme spolu trávili Vánoce, prostě řešili jsme tady tyhle věci třeba spolu. A když já jsem vlastně řešil tady tohle už ten třetí rok, kdy prostě oni mě znova poslali do East Coast, tak jsem to řešil s Andym, ale tam se řeší jako strašně je to strašně individuální, jo? protože třeba ten Detroit, ten to dělá normálně takhle. Že ten Detroit vás pošle prostě na tři roky do East Coast, nechá vás tam, nechá vás tam vytrpět, jo, a za ty tři roky vám dají prostě ještě rok smlouvy a uvidí, co z toho, co z toho, co z toho bude. Zatímco ten Vancouver, Vancouver má jako, pojďme si říct, nejhorší scouting v NHL a je to historicky daný, jako jo? takže Třeba se ve mně zmínili, třeba jsem ani neměl být to já, to já nevím, ale ten Andy, útočník, prostě měl něco jiného odehraného, byl třetí kolo, prostě já byl až třeba pátý, jo, takže v tom roku prostě já, já, jsem podepisoval, oni udlali finále, prostě, jo, a takhle. Takže těch faktorů je tam fakt mm -hmm. tolik, že fakt těžký říct, jako. Jestli by jsem fakt, jako já jsem, já jsem se rozhodl na základě toho, že ten trenér, Travis Green, bývalý hráč, super, super chlap. Jako. A nás zastupoval vlastně stejný agent. Jo? Nebo on, když ještě hrával, tak zastupoval Don Mihen, který byl, já jsem byl u něho vlastně taky. Tak na základě toho fakt jako jsem s ním mluvil normálně jako s chlapem a říkám mu, hele, jaké tady mám šance, pojď mi to zjistit. A když on mi řekl, ty šance jsou tady, že ty seš 15, 15. back u, u Vancouveru, tak vlastně na základě toho jsem se potom rozhodl prostě, hele, nevím, co by se, jako on mě, oni mě vlastně ani nehráli. Takže já jsem ani neměl jako co ukázat. Hmm. Já jsem v té době byl normálně posraný, když jsem šel na led, tak já jsem si říkal takové to jdu na led a říkám si, hlavně to neposera. což pro každého hráče to je normální, to je, to je smrt. Hmm. Dřevěný ruce v tu chvíli. Úplně. Já jsem nevěděl sám, jako, moc co mám dělat. Jako, a pak přijdu zpátky do jístkou, za to je zase sekačka. Jako. To je z toho se chce blade. Jako. Pojďme, pojďme, ze západu na východ. Jo. Jedna poslední, jenom omlouvám se, načet jsem si ještě nějakou věc. Zek Kasian, tvůj spoluhráč. Ano. V té době, nebo v dnešní době pravý křídlo, nebo Conor Davida jo, ano. přes nějaký osobní trable vlastně hmm. se z stal, myslím si, že ikona NHL v tuhle tu chvíli. Jo. Tak jak ty na něj vzpomínáš v té době, co to bylo za týpka, uh, Pojď, nám něco říct, protože já ho hrozně rád jako hokejově sleduju, baví mě jeho hra. Já vám klidně řeknu historku, protože mám takový pocit, že k němu se to nedostane. <laughs> ale... <laughs> já teď nechci scházovat váš jako podcast, jo, ale já <laughs> ne, myslím, vůbec, že... tak jsem tady Timo, jako ne. Jako že, ne, že by to někdo tam překládal zrovna jemu, jako tom, ten si mě asi ani nepamatuje. Tak poslouchej, ale... co říkali v Pukpak, pivo. <laughs> no. A... Bylo to vlastně... Já nevím, jestli... To bylo vlastně v lokautu, jo, protože on měl, on měl dvoucestnou, měl hrát normálně NHL a přišel vlastně k nám, kde my jsme měli kemp v AHL a vždycky někdy uprostřed toho kempu nebo takhle uh, máme nějakou akci, jo, takže jsme šli prostě na večeři, tohle z a potom jsme šli samozřejmě do baru, do takový ten country bar obrovský, prostě hrála tam hudba a všechno, Samozřejmě všichni, všichni ožralí prostě. Já s mojí angličtinou takovej jako OK, jo. A teďka já sedu ven nadýchat čerstvého vzduchu. S tím, že vidím, že on tam je a mluví s policajtama. Tak já tam přijdu, já prostě, který zním jak rusák prostě, tak přijdu za těma policajtama a říkám mi takové Uh, what is going on? a oni mi začnou vysvětlovat, že za Kesian prostě, když se řekne pick up a girl, jo, tak doslova to znamená, že jí zvednete. Jo? Ale jinak je to prostě, že zbalíte nějakou holku. A oni mi říkají, že pick up a girl. A já z toho rozumím jako OK, tak jako se snažil asi někoho zbalit. A oni mi potom vysvětlí, že fakt on za ní šel a fakt, že jí zvednul prostě a že s ní, po, s ní, začal chodit prostě po tom baru. A že ta holka si na něho stěžovala a že museli oni přijet, protože Zak byl trošku opilej. A já jsem mu teda vysvětlil, že jako my hrajeme za Wolves a takhle a oni nám říkají, jo, my vám děláme security, hele, v pohodě. A nic. On hodně přebral. My si ho vezmeme na stanici, bude to bez záznamu, bez ničeho. Počkáme, až on vystřízlivý. A pak si pro něho přijete, tak za hočku. <laughs> Takže já, mladý, běžím zpátky do toho baru, snažím se najít kapitána co nejdřív. a prostě kapitán někde, Tak tam byl druhý hráč, uh, Reinhardt se jmenoval, jo, má Stanley Cup s, s Kolorádem. prostě fakt, jako byl starý, to už byl prostě starý mazák, jo. A teďka ten frajer, vlastně já za ním přiběhnu. A říkám mu tu historku prostě. Jenomže já už jsem byl taky v Opily a teď mu to říkám prostě. A on říká, OK, a kde ho odvezli? A já říkám, I don't know, it's next to, ka next to casino. A on, tady je casino? <laughs> tak okamžitě vzal normálně svoji manželku, nabral mě a to bylo poprvé, co já jsem byl v kasínu, Já jsem vůbec neviděl. Takže my jsme rychle jeli někde prostě vedle do kasína, sedli jsme do tága, přijeli jsme dvě minuty, prostě tam obrovský kasíno nový. A my tam přijdeme a já furt jako řeším to, jako že tak jdeme na tu policii. A on, ne, máme tam být za hodinu, vole, ne, ser na to, pojď. A teďka jsme šli na, na Blackjack a, a, on, budeš hrát? A já mu říkám, já to neznám, <laughs> já nevím, jak se to hraje. A on vytáhl 200 babek prostě a říká, tak tady máš a pojď. To bylo nejrychleji prohraný peníze, co jsem kdy v životě jako udělal. Já jsem to dělal podle něho, takže on tam dal po deseti, po 20 dolarech, tak já si říkám, OK, tak 20 dolarů. A pak se vždycky ho a on řekne, vem si kartu, já si vezmu další kartu. Tak já jsem to prohrál třeba za 10 minut a pořád se díval na ty hodinky a říkám si, tyhle vole, chudá vole, zak tam někde prostě je, ty vole, a na policejní stanici, já z toho měl úplně paniku, ty vole. A on tam veselé hrál s tou manželkou, prostě měli tam prdel a tohle drinky a všechno. No a potom, potom vlastně, když já už jsem jako, hele, už, už je čas, už je to hodina, tak jsme vlastně přešli jenom 100 metrů na policejní stanici, tam ho, on ho vyzvedl, já jsem čekal venku, a on mi ho potom dal na krk a říká, hele, tak my tu ještě zůstaneme, odvezl na hotel. A hotel byl taky jako tři minuty autem, jako hned vedle. Takže já jsem s ním nasedl do tága, přijeli jsme na ten hotel a já jsem ho vedl prostě takhle ještě kolem krku jsem ho táhnul a já nevěděla ani, který jeho pokoj prostě a on jenom mi říkával, že potřebuje chcát strašně, potřebuje ho hrozně chcát a tohle to. No a ten frajer si nepamatoval potom nic, tak já jsem mu to další den se snažil s mojí angličtinou v té době prostě ještě nějak jako vysvětlit, jako co se všechno stalo. Tak mi potom jenom, jenom, poděkoval, poplácal mi po zádech a to byla moje první zkušenost se Zakem, no. <laughs> Nádherná Jako, nádej <laughs> jako odpovídá to tomu, co jako, se o něj píše, hele, že můžu, můžu, asi ukali, to, asi vám to můžu říct, mu to asi teďka nějak neuškodí tady ta historka, <laughs> jako, takže. Asi myslím, a myslím, to. že každý máme nějakého takového kamaráda, ne? Který za který to umí občas vzít. pick up the girl. Jo, jo. <laughs> občas, a vyzvedává, že na no. stanici. <laughs> tak přes kontinent, kam si mířil ty? Na východ, do Ruska. <laughs> jak kdyby si to mohl třeba jako nějak porovnat kde se cítí líp ať už třeba mentalitou těch lidí hmm. okolo uh, to celkově natura země a, a těch občanů tam tak když to vezmu takhle jako asi jiná tady... role v týmu že? Jo, taky to úplně, se člověk úplně. asi jako cítí jinak když Hele, když to vezmu takhle hned ze startu jak ty říkáš tak uh, mě rusáci vůbec nesedí ta nátura těch hrusáků, na mě je to moc prostě. Jo, oni fakt si myslí, že jsou mistři světa a... že Putin je vlastně nesmrtelný bůh prostě. A... a on je nesmrtelný bůh. No, to, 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 mistři... to 100% jako. Jo. <laughs> My, mistři světa jsou taky párkrát. To ta... vlastně, ty, <laughs> ma... oni, ty mají pravdu, <laughs> pravdu ty vole, vlastně. Ale když uh, prostě, když jsem tam, když jsem tam přijel, tak jako jsem tam přijel a čekal jsem prostě cokoliv. Jo, ale s, potom, jakoby, když ten čas šel a šel, tak jsem se začal jako dívat nad, jaký oni jsou a prostě tyhle ty věci. Oni fakt si myslí, že prostě Rusko je to, to nejlepší, jako, co může být. Možná nikde jinde nebyli. <laughs> no ne, na co by jeli někde z Ruska, ty vole? oni jsou šťastní, oni tam mají moře, oni tam mají sníh, můžou dělat cokoliv, vole, takže... No ale uh, pak, to, pak to je spíš takové věci, že já tam, vlastně jsem tam přijel a byl jsem tam sám, než, než přijela paní moje. A tak se začínám jako zkamarádovat prostě s těma, s, těma, s těma rusama, jedno s druhým prostě. A mě třeba, já úplně nesnáším, jak oni se chovají k těm, k těm holkám prostě svojim, jo? že prostě pro ně je to jak, fakt jak kdyby ozdoba, se mi až zdá, jo? prostě. Já tam přijdu a prostě jsem normálně slušně vychovaný, prostě tak jak máma a táta mě prostě vychovali, tak tam přijdu a podám ruku první holce a potom svému kamarádovi. Když ji neznám, tak si ji chci představit. Jenomže ty holky no, na to nejsou ani, oni neví, jak mají podat ruku. Takže oni tam jsou od toho a no, oni prostě taková ta... ta, ta no, Nesnáším prostě... to, když mi někdo dá, bych jí zlomil no, Takže Takže jakoby... Takže já tam přijdu na večeři, prostě, že, že je tam vidím někdo stolu, tak tam jenom přijdu, chci se představit, ta frajerka ze mě je úplně v šoku, co to dělám. Teď ten její frajer mi dává jako bitch face, jako že co děláš, proč jí podáváš ruku. A jinak to tam fakt funguje tak, že prostě všichni sedíme u stolu, baví se jenom chlapy a holky jako vy jenom sedíte a dobře vypadejte. Jako. To nic, nic víc. No. Ale potom, kde to bylo lepší, kde to bylo horší, ale těžký, těžký posuzovat. Já jsem byl zrovna v těch týmech, kde je to takový chvost playoff. Začal jsem prostě v, v Novosibirsku, bojuješ o playoff. Pak jsem byl v Soči, tam jsme se prokousali do playoff a pak jsem byl v Nížněkamsku, zase boj o playoff. Takže já jsem byl vždycky v takových těch týmech, kde to jsou týmy, které jsou založené vlastně jenom na na importech. Jo, oni tam mají prostě nějaký ty rusáky, ale pak si zaplatí prostě pět importů a řeknou, vyhrajte a vy to musíte vyhrát. Takže když se ten zápas neuhraje, tak vlastně všechno víceméně jde za a Jo? Když, nevím, když tam někdo úplně nebouchne, někdo z rusáků, jako hodně žvou na ty rusáky. Ale je, vždycky to bylo takhle, prostě. Buď to vyhrajete jako vy, anebo prostě nevyhrajeme. Takže ta, ta role v tom týmu mně se líbila, protože já jsem mohl hrát a mohl jsem hrát hodně prostě, jo? a hrál jsem úplně všechno a ten tým na mě stál a mě to prostě sedí, mě to hrozně baví pak ten hokej. Potom, když, když po, první, po, první, sezóně vlastně v tom, v tom Nižněkamsku, ne, v, na Sibiři, já jsem tam měl smlouvu na dva roky. Ale nám se vystřídal trenér a vlastně ten druhý trenér mi řekl, že to není ono jo? a jedno s druhým a pak přišel trade do Soči. Jo, takže já jsem šel ze Sibiře, kde každý si představuje prostě minus 40 a vy jste to měli Sašu, ne? Jo, jo, takže jo, vám si to asi... miluje. Přesně tak, jako já na ní nemůžu říct jedno špatné slovo. To je fakt jako, i když je to takový, jako je to, škare, je to velký, ale takový škaredý, jako špinavý město, ale všechno tam bylo. My jsme prostě měli vyžití úplně ve všem. Jak prostě v jídle, restauracích, v spáčkách a prostě furt tam bylo co dělat. Prostě. Zase spánová oblast, takže tam bylo prostě, ať jsme šli do divadla, nebo prostě na operu, nebo na cokoliv, prostě vždycky tam bylo Díš co dělat. Na operu, jo. No tak... Nebo, tak ty jako rusáci byli to mlad... mají rádi, ne? Balet, no, opera, balet, jako věci. My, jsme byli, my, jsme byli, na louskáčku, tak si řekneš, jako, tyva, kde jinde jít na louskáčka, než v Rusku, tyva. Víš, protože jako, to, je to balet, ne? Byl to balet. Jo. Je to balet. No. Já nevím, já jsem úplně. Byl to balet, jo, okay. takže já na to taky nejsem. Jenomže to představení bylo třeba tři hodiny. Hmm. Jo, což na mě je jako fakt hodně. Bez piva? Takže já potom... Bez popcornu? Bez ničeho prostě. <laughs> takže já tam potom jenom byl a začal jsem se hrozně tlemit, že tam začala hrát ta hudba a to je jak z té reklamy na heru, ne? <laughs> Her, hera radost pečení. Takže já jsem měl z toho strašnou potom radost, bo mě to už potom ke konci jako strašně nudilo. Ale jsem zase, jsem rád, že jsem tam byl, protože fakt jako balet, tak jde jinde v Rusku. Takže to vyžití tam bylo jako super. Já si fakt nemůžu stěžovat na to město. Toho cestování tam bylo trošku víc, protože všude, všude se lítalo a všechno to bylo prostě přes dvě hodiny. Nejmí. Nejkratší bylo dvě hodiny. Jo, a potom ale jsem dostal ten trade do toho Soči. A ty, vole, to byla paráda, hoši. Já jsem se tam chtěl udržet jako zuby nechty prostě, protože je... to je, to je úplně něco... On má ty sluchátka, to neslyší. <laughs> Dobří. <laughs> Rožní. <laughs> takže, takže já, jsem, já jsem vlastně přijel do Soči a tam bydlíte vlastně v té olympijské vesnici. Jo, hned vedle toho stadionu je tam vlastně ten okruh Formule 1. Je tam prostě další stadion na Krasobruslení, jsou tam potom tenisové, tenisový stadion prostě a všechno to tady, tohle, co tam je. A to byla, ty hoši, to byla taková paráda. Vlastně, já jsem byl zvyklý ze sibiře, že jsem měl řidiče, jo, takže tomu jsem vždycky napsal, přivez nebo přijeď v tolik, odvez mě tam, odvez tamto, počká před restaurací, dovez mě domů. Prostě takovej, takovej táta. Jo. Ale já jsem měl třeba, jmenoval se Sergej, a neuvěřitelný chlap prostě, jo? protože my když jsme odjeli, co já bych tam třeba asi zvládnul jako řídit, jo? nebo já bych, víš jak, já jsem velký fousatý, ze mě mají lidi docela strach, ale, ale když jsme potom odjeli prostě na ten týdenní trip, tak spíš se mi jednalo, aby bylo postarané vlastně o naše holky, o, co jsme tam byli ti importi, tak aby bylo postarané o naše holky, a já jsem tam měl fakt Sergeje a ten udělal jako první, poslední prostě, ten, ten to byl takový jako táta, prostě co, cokoliv potřebuješ, on to zařídí. Ale když jsme přijeli do té Soči, tak vlastně kluci importími vysvětlili, jakože tady řídí, že tady řidiče jako zbytečně a poříd si jenom takový skútr. taková motorka na elektriku. Jako vlezou se tam dva prostě rikša. na to. No, ty vole, A vlastně od nás z baráku jsme jezdili, všech pět jelo, prostě, a to bylo třeba 300 metrů na ten stadion. Jo ale všechno jsme jezdili jenom na těch elektrických skútrech. Všechno tam bylo prostě nový a teďka vem si, že každé ráno prostě vstaneš. Furt tam svítí jako víceméně slunko, a nebo když by sněžilo, tak prší. Jo, takže buď to nebo to, takže přijedeš na ten stadion. A ať, a ať, se hokově dařilo, prohrávali jsme, vyhrávali jsme. Vždycky jdeš prostě třeba na ten stadion, by je tam nějaká prostě deprese, prohrálo se nebo byl trénink a tohle. Ale vylezeš ven, dáš si na sebe ty sluneční brýle, Podíváš se doprava, tam je moře. Podíváš se doleva, tam jsou zasněžené hory. a potom uděláš takové to... No jo. Já to nějak vydržím. <laughs> jo, ale fakt jako ty, ale to byla... Za tam, tam přijel potom táta, tak ten prostě si sednul jenom na vlak, odjel si prostě na hory na, celý den lyžovat, prostě večer přijel, prostě podíval se na zápas, prostě ten se tam taky úplně užil, jako to bylo fakt... Fakt tam by se líbilo asi každému, jako tady na tom. Mluvání. Soči doporučuješ. Doporučuji. Vy byste někdo mohli podepisovat Soči. Jako, jestli, jestli, někdo si potrpí na to, že potřebuje ty lidi, aby ho nabíjeli a takový, protože to je takové město duchu, jako tam nikdo není. Mm -hmm. jo, restaurace tam jsou normálně otevřené, do restaurací se normálně chodí, jako jsou tam lidi a tohle, ale na ulici nepotkáš nikoho. Jo, takže jestli si někdo potrpí na to, jako vy, potřebuješ ty lidi, aby tě nabíjeli, což já nejsem. Mně to úplně šumá. Mně stačí prostě ti importi, co jsme byli vedle sebe, prostě těch pět lidí, co vidíš každý den, a mně to úplně stačilo. Jo, ale prostě ob, odpoledne jsme se jenom vzali a šli jsme na tom na té promenádě, se projít prostě jenom, jenom, kolem toho moře, prostě tam jsou ty stánky otevřené, restaurace a tohle a to mi úplně stačilo. Jako. A nikoho tam nepotkáš. Jako. Ty vlastně zmiňuješ, že to je olympijská vesnice, že jo? Mm -hmm. Ale ty jsi na olympiádě taky byl. Ano. A to je další kapitola, která je podle mě. Takhle přehodíme list. Ano. Potřeba probrat, protože z Olympiády je spoustu zážitků, poznatků. Je. Sezóna, ve které si byl na Olympiádě i mistrovství světa, což z hokejového hlediska je mm. velmi úspěšný rok. Tak ale Olympiáda se blíží letos, čeká na dveře. Začnu tím, jaké jsou tvoje šance letos? Já to asi nechám osudu. Jako, Necháme to ale... osudu. Minulý rok, teda minulou olympiádu jsem se tam vlastně dostal, to jsem byl v tom Soči a měl jsem třeba na první turnaj v Kari, jsem nebyl, to jsem nějak tak byl mezi a na druhý turnaj mě a ten se mi fakt třeba povedl a Já si pořád říkám, že to bylo na základě toho turnaje v Rusku. Jo, ale letos, hele, já jsem za ty čtyři roky jsem úplně jiný hráč, mám úplně jinou roli v týmu, prostě uh, už teďka můžu říct, jako už jsou i mladší, prostě, jo od kterých jako od těch hráčů se chce něco prostě trošku jiného prostě a třeba hledají něco jiného od těch hráčů. Takže já můžu nabídnout prostě to, co mám a tím by si byli jako jistí, že prostě si odehraju. Ale jestli je to dost, tak to záleží všechno jako na trenérech. Na Fildovi, na Petrovi. Ano. No ale tak byl si na jedné olympiádě, tak pojď nám k ním něco říct. Asi úvodní. Je, byli jste jako hokejisti na tom ceremoniálu? Na za... Uvodním, na zahajovacím? Ne, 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 ne. tak on to si přišel. Tam nás Pepa nepustil. Aj, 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 aj. Ty bolo, tak to bylo i ne? Je to olympiáda v Pjončangu, ne? Je to olympiáda v Pjončangu. Ne? Nebyl si v Soči na olympiádě? Ne, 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 tam jsem nebyl. V Soči jsem byl, ale na olympiádě ne. <laughs> Takže tam vás nepustil? No ne, tak jako ne, že nepustil, ale měl k tomu své důvody, jako tam nemůžeme prostě odjet jenom tak jako na, na půl ne, prostě, protože ono to bylo vlastně v horách. Hmm. Jo, takže tam už se jede jenom hodina autobusem, prostě, pak se vrací, vrací zpátky, ceremonia je tři a půl hodiny, promrzneš tam prostě jedno s druhým. Takže ten Pepa k tomu měl fakt jako dobré důvody, že nám říkal, jakoby, hele, nechci, abyste tam jezdili, protože vlastně to bylo na začátku, když jsme jsme tam přijeli, ještě před turnajem, ale ty ledy, co tam byly a ty tréninky a takhle, tak to nebylo, takže všichni otrénujeme dopoledne a odpoledne máme volno. Jo? Že my jsme měli ten trénink prostě třeba ve dvě nebo prostě ve tři. Hmm. No, těch týmů tam bylo fakt strašně moc. Takže my jsme šli na let prostě třeba někdy ve dvě a potom, aby jsme otrénovali, v pět, by jsme odjeli na zahájení a přijeli jsme v deset, v deset večer, jako to je blbost. No. Hmm. A, no a z, no, ne, tak Zažil si takovou tu atmosféru olympijské vesnice, naštívili jste nějaký jiný sporty, nebo ty hokejisti mají ten program přece jenom trošičku striktnější. Český fanoušek od toho očekává vždycky hrozně moc, takže. No. Uh, jako zrovna v tom Pyeongchangu to vyšlo tak, že uh, my jsme měli jenom ty kryté sporty, což je uh, krasobruslení, rychlobruslení, prostě všechno kryté, co je, tak jsme měli v té naší vesnici. Ale potom, abyste se dostali do hor, na všechny skoky na lyžích, na lyže, prostě na běžky a takové, tak to bylo fakt třeba tu hodinu, hodinu a půl autobusem. Takže jako když jsme se rozmysleli, že pojedeme se někde podívat, tak jsi musel fakt jako napočítat, že to je třeba tři hodiny cesty. Mm -hmm. Takže to nebylo jako, to, to nebyla žádná sranda. Takže my jsme museli počkat třeba na nějaký den volna, aby jsme, aby jsme si fakt řekli jako Hle, tak co dneska? Máme fakt celý den volno, tak sedneme na ten autobus, pojedeme se tam podívat, dvě, tři hodiny tam budeme, jo. Ale mm -hmm. zase jedeš tam a ty nevíš, co máš dělat, ty máš cedulku na krku prostě a nevíš, kam se můžeš dostat nebo co, co, co dál dělat, jo? Takže co jsme, co jsme byli, byli jsme se podívali vlastně to, co jsme bydleli dole na těch krytých sportech, tak jsme tam měli vlastně uh, sáblici jsme tam měli, měli jsme tam naše krasobruslaře, uh, s těma jsme se viděli třeba v českém domě a takhle, takže jsme věděli, že třeba když sáblice pojede svoje, uh, svoji disciplínu, takže že by jsme se na ní šli podívat. Jo? Takže na sáblici jsme se prostě třeba, fakt se nám vzalo prostě 15, přijeli jsme těch 15 minut, sedli jsme tam, fandili jsme, prostě bylo to super. Jo, a potom jsme, potom jsme zase jeli zpátky. Ale že třeba Ester měla prostě nějaký svůj závod, tak to šlo úplně mimo nás. Jako to. Oni nevím, jestli jeli večer nebo ráno, ale my máme tréninky, máme svoje, to by fakt muselo vyjít, takže my máme celý den volno, aby jsme se mohli a někdo do toho má nějaký závod. Jako to je těžký. Jako. Pojďme teďka k tomu aktuálnímu tématu. Hráči z NHL nepřijedou, hmm. je tady víc proudů, někteří hráči jsou rádi, protože to místo pro ně je najednou o dost dosažitelnější. Hmm. Ale jsou tady i lidi z Evropy, z KHL, kteří říkají: Aha, tak jako, a proč bychom my měli jezdit, když nejedou hráči z NHL? V podstatě tam ty podmínky jsou pro všechny stejné, je to hmm. prostě COVID, pět týdnů mimo hru a. Oni to berou z toho úhlu pohledu, jako my jsme teda jako něco mí, než ty hráči SNHL, že teda jako no. jedem. Jaký k tomu máš stanovisko ty? Ty... Těžká otázka. Těžká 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 otázka. Teď jsem si říkal, co, co říkáš. Nebo jako chával, ne, jsem těžký. ne řekl, jsi, řekl jsi to dobře, ale zase vím si, že ti hráči, kteří teďka mají tu možnost tam jet, jako já jsem byl prostě na minulé olympiádě, tak kdyby tam měli hráči z NHL, tak oni se tam nemají šanci ani dostat. Jo. Takže já jsem za to byl já jsem za to byl strašně rád, protože já vím, že normálně bych se na olympiádu fakt asi nedostal. Protože kdyby bylo prostě 8 beků z, z, NHL, tak pochybuji, že já budu třeba ten devátý, co se tam pojede podívat, protože před přede mnou byly jako jiné jména. To byl prostě fakt jako tam byl Nakli, tam byl Koli, Količ prostě tam, kluci, co v KHL měli prostě Michal Jordán, prostě Kundrátek a to byli kluci, co měli odehrané a zkušenosti mnohem víc, jak já. Takže jako kdyby jsem si to napočítal, tak by jsem skončil vlastně tak, jak v tom Vancouveru, aby jsem byl nějaký 15. back jo, a nemá šanci se tam dostat. Ale tím, že nejeli kluci prostě z toho NHL, tak najednou z 15. jsem udělal jako šestku. Jo, takže já jsem za to byl hrozně rád. A jestli teďka má někdo názor, jakoby, ty vole, tak když tam nejedou NHL, tak proč by jsem tam měl jezdit já si ten člověk uvědomí, že vlastně kdyby tam byl NHL, tak on se tam taky vůbec nemusí dostat a vůbec tady tohle by nemusel řešit, jako. Tak se to zapne v televizi a bude koukat v televizi, jako. Je to tak, tady je smutný na tomto, že hráči s NHL nejedou, ne na základě jejich rozhodnutí, no. ale rozhodnutí vedení. Uh, vedení. No. A jsem zvědav právě, jak se k tomu postaví vedení těch evropských soutěží, jestli jako teda pustěj nebo nepustí, jestli vůbec mají mandát hmm. uh, hráče nepustit. To si myslím, že bude zajímavý sledovat. A, a bude zajímavý sledovat i tu českou nominaci. No takhle, mezi náma, když ona Olympiáda začíná za měsíc? No. Mhm. To už by se jako mohlo vědět, ne? jestli někdo by bude jako opomíšet nebo ne. <laughs> to nebude. my budeme, podle mě, my budem úplně poslední z nominací, jako vždycky, na každý, na každý turnaj. Vyčkáme. No, my si, my si na to počkáme a já nevím, udla nějakou nominaci a pak zjistit, že prostě asi, asi fakt čekají na to, až se ty ligy nějak rozhodnou, ale jako. Evropské ligy to určitě klukům nezakážou. Jako. Je, já úplně to je, to je vidím blbost, třeba v Olomouci, jak skáčou radostí, že že, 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 někdo že jim krejčího vezmou prostě na měsíc Cresně, na olympiádu. Nedej bože dalších pět týdnů, kdyby se tam přihodilo nějaký pozitivní hmm. test. Hmm. Jako, vem Těžký. si od nás, od nás týmu, tak já tam vidím prostě nějakou vidinu, že prostě ten hřepa má toho odehraného třeba strašně moc. Jo? Má mistrovství tam má tu olympiádu, Jo, nebo ten, ten sob náš prostě taky prostě má velkou šanci, tam je Roman Horák, to je další zkušený hráč, prostě co to má odežděný. A teď si zase, zase jsme u té otázky, jako kdyby jeli hráči z NHL, tak tady ti kluci se tam asi nedostanou. Jo. Hmm? Takže teď, když mají možnost se tam dostat, tak si prostě nemyslím, že někdo by jim řekl, že vale, ne, vy tam nepojedete. Hmm? Podle mě jako spíš budou mít ten přístup, jakoby, hele, máte tu možnost, jděte si to užít. Hmm. Teď kdybychom tak jako by od voka hodili pár men z té Evropy, z Čechů, mm -hmm. kdo by tam tak nějak jako neměl chybět? Neměl chybět z Evropy? Tak... Já když si vezmu, tak bych to počítal asi na ty lídry, na kterých by to mohlo stát. A je to určitě ten ten Krejča. To je to je úplně jasný. To může být zbraň oproti ostatním týmům. No, hráče ne asi každá. Potom si myslím, že by zase měl protože Červus. Souhlasím. Ať na, <laughs> na, na něho říká prostě noviny a takhle, kdo chce, co chce. Teďka v tom Švýcarsku září. No, já vím, ale on vždycky, když je na mistrovství tak ho potom novinářival, poplivou úplně, že to byl nejhorší hráč, ale ten má takový dopad na hru, že to, něco, to je podle mě jako top 3 evropští naši hráči. Jako. Ten si myslím, že tam nemůže chybět. Jako, jo? A... Ze Švýcarska podle mě ještě ten Kovárna, protože to je prostě hráč, který zase jeden ze tří nejlepších hráčů tady u nás v Evropě. A ten má zase dopad na ten tým jako neuvěřitelný. Už jenom tím, že je v šatně, prostě tak všichni víme, jako, co on dokázal, co umí na ledě prostě a, a on si to potvrdí. Jako. Víme, jak se daří Frolíkovi ve Švýcarsku? Já teda nevím. Viděl jsem nějaký útržky, nějaký gol tam dál, hrajou spolu se Seky, myslím, že jsou velmi spokojení. Jo. <laughs> Lozán. Tak to se nedivím. Nemyslím si, že Seky pojede po mistrovství světa a nějakých no. kom, ano, to to kamarádských to... stazích s Fildou Pešánem, ano. ten asi nepojede. Ano, nic. Frolík za mě, zajímavá, byl teď na turnaj ne? Byl na posledním. Ne, uh, byl, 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 jo? byl, byl. byl, byl. Takže tak asi mě u určitě trenéři. Já, já hokej moc nesleduju. To je dobře, ale jako asi si myslím, že o něm uvažují. Za mě by tam asi neměl chybět. I kdyby tam měl hrát tu čtvrtou lajnu, hmm. tak hrál to dlouho FNHL, tak asi to bude umět hrát i o rok později. Jako, to ale pořád jako rozebíráme, to jsou útočníci. Jo? Teď, když začneme rozebírat ty další dvě věci, jako jsou obránci a volmany, tak to už je trošku. No. Že tam už ty vole se musíte fakt jako zapřemýšlet. Tak já bych začal Golmanem. Tak. Bartes. No. Ten byl rád. Ať je prdel. No, to by bylo. Ať je prdel, je Vy už to jste, jeden turnaj. Ať je Bartes. Jako schválně řekněte mi, koho si myslíte, že máme jako teďka nejzkušenějšího Golmana? No, řekl bych, že asi Šimon Hrubec. Šimon Hrubec. Hmm. Jo. To je, to je to, tohle, tohle bude naše jako jednička, protože vychytal, vychytal titul v Rusku prostě a má to dlenstvo. Jo. Byli na jestli, jestli je to golman, na kterým můžeš postavit ten tým, to nevíš. To se uvidí. To se uvidí. No já tam, jako, pak, pak, máme samozřejmě, tam ty jména jsou, Výl. jsou vyrovnaný. Ale no, no, golman si, že... Je to výborný no. golman, ale zatím nic Ale je povídám? to turnajový golman nebo sezónní golman? To, je, to jsou právě ty otázky. Jo. To teď Petr asi sedí doma a... No, potí se u toho. No, no. tak mrázek nepřijede. <laughs> teď, si vem, teď si vem jako, když proběhneme třeba jenom tu obranu. Hmm. Tak vy řekněte jako, na kom to tam bude stát, ta obrana. První obrana nebo jenom přesilovková obrana prostě, o to je, že to, to, to nebude prdel jako. Já ty kluky nechci zavolat, já jsem sám obránce, já jsem v té situaci taky byl jako. Ne, souhlasím s tebou, hmm. jako to není jen tak. To dá dohromady, aby, no. to, aby to, fungovalo. Ano, jako, přesně tak. Sedm men můžeš tady na papíře vyškrtat a pojďte, ale aby no. to fungovalo, hmm. to už je druhá věc. Jako ty role uh. tam musíš mít jako rozdané, no. A teďka... Ty si jedno jméno řek, který já bych třeba povolal. Uh -huh. A nejel na žádnou akci, ale Kundrátek. Mně se líbí, jak hraje. No, ale on to má odehrané v tom v tom Trinci, jako mě se Já hmm. Kundrce znám, jsme kamarádi, já se na něho dívám. A on, on to fakt má odehrané prostě v tom Trinci. Jenomže že ale, hraje v Česku. Já jako mám takový pocit, že když hraje v Česku, tak jako. Tě neberou. No, ne, že tě neberou, ale nemáš tak zvučné jméno. Uh -huh. jo, že radši si tam vezmou prostě třeba nějakýho tamhle z Finska, který hraje jako jak takš, ale hraje ve Finsku. Ano, ano. Jo, místo toho, aby vzali prostě někoho zkušenějšího prostě z Česka. No. David musel si myslím, že uh, asi nebude chybět. Chybět, je chybět, za mě to velmi dobrý pes-obranář. No, jo. ano. ano. Pes-obranář. Já mu říkám pes-obranář, ale jako prostě, když se koukneš na ruce, <laughs> no, do, to je ochrnutí. To neříkám, že mám čtvrtý pivo, ale <laughs> opravdu sleduju ho roky no, a vždycky fajn. říkám pes-obranář, ale každý tým psa-obranáře potřebuje. Takže to on místo svoj, tam má. On tu svoji práci umí udělat. Ano. A to ale tak to je rozdíl, jestli se Muska je zrovna frajer, za mě který on zná to svoji roli. A přijmuli. a nechce dělat žádné blbosti, žádné píčoviny. Prostě. On to má nastavené tak, že prostě tohle je moje role a dělá ji na 100%. A on ji kurva dělá. Pardon. On ji teda fakt jako dělá na 100%, Proto hm. protože on je v tom fakt dobrý. Jo, jako, jo, souhlasím. Ne, nemůžeš po něm jako chtít, jako, že tam někoho protáhne nebo tohle soudlá žabičku hm. na druhou modrou. Jo. Ale to je prostě... Ne, pojede. Já si myslím, prostě že to, aby se přímula ta role v týmu, chce obrovskou míru sebereflexe. Přesně tak. Ale hráči, kteří to pochopí, tak mají velkou šanci udělat nějakou kariéru. Hmm. A myslím si, že třeba, kdyby tohle to pochopilo pár kluků z té juniorské extraligy, že třeba opravdu nemají na to, že budou rozehrávat tyhle ty žabičky na druhou no. modrou přímo do hole, ale budou hrát jenom styl ala Musa, no tak si třeba tu extraligu můžou zahrát. Jenom, Já že se pouštějí jenom, že do, je, do strašný divočiny. To je, to je právě to, že ty nějak vyrůstáváš a prostě uh, z té juniorky těch kluků do toho Ačka je jako hrozně málo, si myslím. Jo? Protože Nebo, nejsou jako, že, tu Že, že, ten, že uh, vlastně ten ty procenta, prostě, když 20 kluků hraje juniorku, tak mě jednou Mojmír mír uh, Trličík ve Vítkovicích řekl, jakoby, z, té vaší, z toho vašeho ročníku, co jste tady, tak jeden, maximálně dva, se tím budou živit. To nám říkali taky. Hm. Jo. Jeden až dva. Jeden až dva. A ono to tak fakt je. Jo, takže ti kluci, co hrajou prostě v té juniorce, a třeba, jak říkám, já jsem byl prostě první back, ten, co dával góly, ten, co dával nahrávky, prostě a hrál úplně všechno, tak potom najednou přijdeš místo místo na první pozici do toho Ačka, tak najednou přijdeš do sedmičky. Ale ten kluk vlastně neví, jak se s tím vyrovnat. Jo? Protože si řekneš, já jsem celý život jako protahoval hráče, mm -hmm. dával žabičky a tohle a najednou oni po mně chcou, aby jsem hrál sedm minut za zápas, hrál jednoduše nejvíc, jak to jde. Prostě. Jo? A teďka záleží na tom frajerovi, prostě my to řešíme teďka třeba u nás týmu jako s mladěchama. Protože ti přijdou z juniorky a jsou tam zvyklí hrát prostě 20 minut za zápas. A Playmakři, jo, aby si to udrželi prostě, pak protection dát, žabičku, vystřelit a tohle. Jenomže u nás dostanou 7 minut za zápas a ty mi řekneš, tvoje práce teďka, jestli se teda chceš udržet, tak je ta, aby si hrabal prostě do brány, zajel do golmana, nahodil tam ten puk a vlastně udělal prostor časový pro ty lepší, aby si odpočinuli. Tak, jak to má prostě být, si ve čtvrté léně, tak ty si o to, aby si nedostal gol, aby si dostal puk k ním, udržel ho tam a pak tam pustil první lajnu. Mm. Ale ti kluci to prostě nechápou. Ale já, jako, já, jim to nezazlívám, protože já jsem byl to samý. Já přišel do Vancouveru a říkám si, ty vole, když já jsem minulý rok udělal 40 bodů v juniorce. Mm. A oni mi najednou řekli, ale ty si ta guy, bude hrát 10 minut, vole, a, a někoho, vole. Jo, takže to je takový, vole, a Služitý. tak že mi to nesedlo. Hele, v té s... době prostě já jsem podle mě ve Vancouveru nebo s tou organizací nezůstal kvůli tomu, že já jsem tady tohle z toho nepochopil. B Viděl jsi nějaký zápasy juniorky? Jak to vypadá třeba letos nebo ten, ten minulý rok? Myslím uh, myslíš mistrovství světa? Nebo? Ne, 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 myslím normálně Spartu juniorku. Ne, nějaký ne, utkání. Ne, ne, ne. ne. To je škoda, mohli jsme si popovídat o tom, jak jeho, jestli vidíš rozdíl v tom, jaká byla juniorka za tebe, protože jo. já osobně uh, si myslím, že to je obrovský rozdíl. Tak. Myslím si, že jo. Myslím si, že i jako ročníkově ta juniorka jako šla o něco dolů, že tam jsou teď jako košíkáři. A myslím si, že ta mezera mezi juniorkou a extraligou je dneska obrovská. Hm. Jako vzít kluka z juniorky teď do Ačka. to chce koule. Ale zase to všechno záleží třeba v jakým týmu seš. Jo, určitě za mě mají třeba klu větší šanci kluci, co jdou z New Z menších týmů? Třeba v Olomouci ano, prostě. Nebo, jo, něco takového prostě. Dostanou tu zatím, šanci. Jo, zatímco prostě Třinec nebo prostě u nás Sparta nebo takhle z toho. My si můžeme dovolit prostě mít tam ty zkušenější hráče, jo nebo už vyspělejší, nebo něco, co prostě mají něco za sebou, protože víš, co od nich čekat. Jo, samozřejmě letos, hele, já, když jsme hráli proti Třinci před, před Vánocima, když jsme tam bouchli, tak já jsem hrál vlastně uh, s dvouma klukama, jednomu je 17 nebo 18 a druhýmu je 19. A těch dva kluci se u mě točili, jo? Ale u nás je to jenom kvůli tomu, že vlastně máme tam zase zranění. <laughs> klasický náš problém spartianský a to je zranění obránců. No. Zmiňuješ Třinec? Já trošičku hmm. jako odskočím byly Vánoce, nebyla, nebyla, čas na debatu. Václav Varadě trošičku rozepře v týmu, možná půjde do zahraničí. Jak se tváří na to, že by třeba po té delší době český trenér mohl někde v zahraničí trénovat? Za mě je to jako osobní úspěch. No. Jo? A jako hrozně bych si to přál, aby prostě jednou v zahraničí asi byl český asi trenér. Asi, a možná jich tam asi. bylo víc. Možná jich to je bylo víc. Asi jako pro hráče, jako to, já nevím, to zahraničí jako bere se to jinak a myslím si, že to by bylo jenom plus. Jo. A zrovna ten Venca prostě, který byl v zahraničí, znají ho v zahraničí. Má jazyk. Má jazyk, což je velké plus, tak si myslím, jakoby, že to by... Jako on se chce posunout dál a pro mě je to jako tak, jak pro hráče. Pro mě je to fakt jako posun dál, když jde do zahraničí. Protože musíš vynikat nad všema jo, lokálníma Přesně, hráčema, tak. trenérama, aby si do v tom zahraničí no. mohl dlouhodobě působit. Já nevím, když se řekneme prostě ve Švédsku, že švédští trenéři jsou jako na tom fakt jako suprově a najednou tam vezmu třeba Čecha do Švédska, tak prostě fakt si řekneš, že tohle, tak ten Čech asi fakt jako něco musí umět. Takže se je to... Hřevo, ho, ano. Jo. jo? Že ten má Vlasu. ten jazyk, jako má to všechno odehrané a dává to smysl to, co on dělá. Takže když už jako švédové řeknou, vezmeme tady do Švédska, kde máme jako fakt přetlak dobrých trenérů, vezmeme tady Čecha, tak ten Čech fakt jako musí vynikat. Musí vynikat. Co dělá Adam Polášek, když neřeší hokej? Já hokej skoro neřeším. Na nějaký hobby, jak trávíš čas s rodinou? jaký vůbec máš děti? Holčičky, já mám, chlapečky? Já mám dvě holčičky. Dvě holčičky? Já mám dvě holčičky. Jedné je tři a půl, to je stela. A potom mám medu, to je roka půl. Takže tři... Že nebudeš trávit dny na zimáku? Možná na krasobruslení, ale to se, to se, asi <laughs> ještě uvidí. Ale ty dvě mě zane, za, zaměstnávají fakt, to je fakt maximálně. Jo. <laughs> ale já to mám fakt jako z tréninku, jdu prostě domů a, a jedu až do večera. Ale jako mě to baví, mě to fakt jako hrozně baví já si má, rá, trávím ten čas jako fakt s radostí. Prostě cokoliv je. ty ta starší už vlastně teďka, když se to rozvolnilo po tom covidu, tak konečně můžeme všechny ty plavání, prostě všechny gymnastiky, všechny tancování, prostě všechno tady to dělat. A jí to hrozně baví a prostě a mě to fakt jako naplňuje tady tyhle ty věci. Tak to je super. A nějaký tvoje hobby, když ty neřešíš holky, něco, nějaká věc, kterou ty... Moje všechny hobby šly do prdele. Od té doby, co mám děti, <laughs> fakt. jako dekové... co předtím za hobby? Uh, tak to máš asi jako každý ka hokejista. Jako, no tak ty, co, dělá? Nic. No tak čumíš na filmy, jsem tam přišli nějakou knížku, zajdi si do kina, dobrý jídlo. Jako neměl jsem nic, jako, že bych jsem chodil na střelnici nebo něco takového. Jasný, jasný. Prostě. Já předtím, než jsem měl děti, tak jsem furt jako řešil hokej. Jo, ale až do takové míry, že ti to začne jako úplně vadit. Jo, že nic jiného vlastně nedláš, než přijdeš domů ze zápasu a pustíš si ten zápas. Jo, a to tě dokáže normálně... Víš, že máš špatný zápas, přijdeš domů, pustíš si ten špatný zápas a vlastně ještě víc se úplně v hlavě jako rozsekáš. Je no hlava je 70% výkonu? Víc. Za mě víc. Za mě je to 80-20. Ale já to, mám, já to mám jako asi jinak nastavený. Já jsem byl vždycky jakoby Fyzicky jsem byl na tom vždycky dobře. Jo? já, jsem fyzicky já jsem byl vždycky silný, já jsem byl vždycky jakoby silový bruslař a takhle. To. Takže já jako s, uh, tady s tím nemám vůbec problém. Jo? ale potom s postupem času ten hráč začne víc a víc, prostě, zvlášť když se nedaří. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sásková kancelář Fortuna. Sponzor pořadu. Uh, Adame, kolik si dal gólů leto, letos? Uh, zatím málo, ale makám na tom. Mám Kolik přesně víme? Včera to bylo čtvrtý. Dobře. A nějaký takový, co, co vždycky o tom sníš? Co, co je tvůj cíl? Pojďme se teďka pobavit, ne. že, že necháme vypsat, vypsat kurz na to, kolik střelíš gólů. Co je tvůj cíl, co si myslíš, že je taková jako reálná hodnota, ke které bychom mohli ten kurz nechat vypsat? Letos? Uh, Četně playoff. Ne, playoff off je něco jiného. Playoff je úplně něco jiného. Uh, letos jsem si prostě dal z pozicí v týmu, prostě jakou, jakou, teďka zastávám a jak mám, tak jsem pozadu. Chci dát 10 gólů. 10? Jo. Jaký bys si dal kurz na 10 gólů? To je těžký. je těžký. Je těžký, když máš osmičku na jeden na zápas. No právě. tak, já nevím, tak tam bude tak 30, ty Jestli mi vypíšou 30 kurz, tak si vsadím za litr. <laughs> tak to, to, to musíme vstříhnout. To je snad i zakázaný. Fakt? Ne, by... sám na sebe, ne. Jako profesionální sportovec, že by si si sázel. No počkej, ale. Jako tady, já, že by si sázel. Já vsázím na sebe, že něco udělám jako dobře. No, já ti rozumím, ale nevím, jestli je to vůbec povolen, tohle dělat. <laughs> Já si teď vezmu pivo, no, já vsadím na sebe, že ho udělám tohle. Po, pojďme to uchopit tak, že čistě hypoteticky, ano. kdyby byl kurz 30, tak by si vsadil litr. Jasně. Tak. Že no rá, si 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 ne, si ne, já vím, týku. že, já vím, já jsme že s tím jsou uh, problémy vlastně tady s tím uh, s tím sázením a takhle, že ten Kane a takhle, jako vím, že. Jako... Kane má problém ze vším, to není jako no, jenom sázení. Na je, co je, šáhnete půse? No, to je pravda, ale já vím, že s tím jsou jako problémy a takhle, ale třeba. Uh, jak říkám, prostě i moje máma si někdy symbolicky vsadí, tak jako, a nevsází proti nám, jako to, to, to by jí ani nenapadlo, jako jo, prostě, ale někdo si prostě symbolicky, prostě moje paní taky si symbolicky vsadí, ale taky nikdy by jí nenapadlo, jako vsázat proti nám, jako, že by z toho byl nějaký problém, i když, kdyby vsadila za stovku proti nám, jako, tak asi by z toho nebyl problém, jo, ale, ale není to, není to nic, jako, já nevím, že si někdo na mě ně vsadí, že nám gol, jako, tak z mojich blízkých, to je snad normální. Ne? Ano, to je. No. My už jsme tady tuto, tady ten speciální kurz vypisovali na Adama Kubíka, Skladná, a ten mm -hmm. se nám docela rozjel. Ten už se tam tomu blíží. Tomu, tam chybí, tomu chybí chapan? snad, myslím, že jo, a, a chybí mu už jenom čtyři góly. No, tak pojďme teda oficiálně říct, že chceme vypsat kurz. Na, 10 a na... Gól. Adam a plášek, kolašek, na deset gólů. Adam Plášek, základní části. část. Na obránce velmi dobré číslo. Řekněme. Jo. Je to tak? Jako mám ještě šichtu před sebou. Jo, jo, nikomu, jakoby. já si sedím za dvojku, že? No tak jo, ano tak pak půjdeme na půl. Pak půjdeme na půl, jo? Pojedeme malé divy. Pojďme se teďka pobavit trošičku o tvých spoluhráčích během celé tvé kariéry, naši anketu TOP 5. Tomáš, máš Pravidla pro ty, kteří nás slyší třeba poprvé. Fortuna TOP 5, anketa vlastně, kdybychom ti řekli, Adame, zítra je poslední zápas, který budeš hrát. A můžeš si vybrat sestavu, jakou chceš. Jediná podmínka je, že jsou to hráči, že tam musí být hráči, s kterýma si od dorostu až po dnešní den někdy na, nastoupil mm -hmm. do zápasu. Tak z těch tvých spoluhráčů vybrat tu tuto pětku. Kdo by to byl a vlastně i proč? Hele, uh, já jsem tam nějak čekal, že mi řeknete takovou tu klasickou otázku, kdo je tvůj vzor. Jasně. Jo, tam může přijít. Která nepřišla. <laughs> to neděláme. Tak já jenom... Tady tohle, protože ono je to k té otázce, co jsem věka dali. Uh, já jsem neměl vzor, když jsem vyrůstal nebo takhle, tak pro mě to prostě nebyl Jarda Jágr, prostě nebo takhle. Pro mě to byl třeba Brácha. Pavel Kubina, jo? ne? Jenomže Brácha třeba nikdy nehrál <laughs> hokej, jo? Ale no. i tak prostě... A potom s postupem času, když jsem přišel do Ameriky a takhle, tak já jsem si to dal, že pro mě vzory jsou vždycky kluci, s kterými jsem hrál a kteří mě něčemu jako nejvíc naučili. Uh -huh. jo, prostě byly to pro mě ty osobnosti, které mi prostě v Americe, když jsem byl, tak jsme měli kapitána a prostě ten když si párkrát se mnou sednul a prostě promluvil mi jako do duše, tak z toho jsem si vzal prostě nejvíc a tady tohohle frajera prostě obdivuju. Než aby jsem obdivoval nějakého frajera, jako na ledě jsem taky ho obdivoval. Ale než aby jsem obdivoval někoho, kdo hraje tamhle prostě NHL, který ke kterému prostě se s ním ani nikdy nepozdravím, tak jsem si to vždycky dal takhle, že prostě já obdivuju ty hráče, kteří na mě měli největší dopad. Jo. Vy teďka pět hráčů. No chceme no jednoho beka, s kterým ty by si hrál v obraně. Mm -hmm rankaře a tři útočníky. A Já pak chcí, můžeme vyhrát, ale samozřejmě okay. jako třeba charakterově tobě Jasně. blízký spoluhráči. Ty, ty s kterými jsem hrál, nebudu vám říkat nějaký jako, jako nesmysly, budu vám to říkat fakt tak, jak to cítím. Do obrany by jsem si vzal Honzu Piskáčka, který teďka hraje vlastně v Českých Budějovicích. Ano. A důvod taky chcete? No samozřejmě. Piskin, to je frář, s kterým já jsem si odehrál vlastně Spartu, tu první Spartu, ty, ty dva, tři roky, kdy jsem tady byl a hráli jsme spolu tu sezónu, když jsme udělali to finále proti Liberci tak to jsme hráli celou dobu vlastně spolu. A to byl frajer, když já jsem byl fakt jako ofenzivní back, tak on zastal tu roli toho defenzivního. A my jsme na sebe měli takové spolehnutí, jaké jsem ještě s nikým jakoby neměl. Jo? My jsme si tak rozuměli v obraně, jako s hráčem, s kterým jako nikdy jsem nikomu takhle nedověřoval, jako, jako bylo jemu. Jo. Což o to víc mě jako by mrzelo, když potom odcházel teďka po sezóně jako do Českých Budějovic, protože fakt jsem tam měl tu vidinu, že bychom se spolu ještě někdy mohli zahrát. Takže v obraně to mám jednoduchý. Jo. V útoku už to bude horší. Jediný jméno, co mám na 100%, tak je Jarda Hlinka. Já vím, že se to asi čeká, že jsem Spartan nebo takhle. Ale já jsem se s Jardou ještě zahrál. A ten frajer, co dokázal na ledě a v kabině, tak to je, to je taková osobnost. Prostě ten, on, má, on, má, takový dopad na ten tým, že to bylo, jako, to bylo radost s ním hrát. Jo? já jsem s ním vlastně hrál skoro ty poslední sezóny jeho ale s Jardou jsem hrál hlavně na přeslovce v, v, době, kdy, kdy se mi jako bodově dařilo třeba na Spartě a vyhrál jsem i toho beka nebo takhle. A to bylo prostě hrač, takového hráče, takového kalibru s takovým klidem a s nahrávkama jsem jako nezažil. Ten to měl prostě fakt v ruce. Jako a to, to nekecám, prostě ten, jako, ten, ten měl velký dopad na mě. Uh, další útočníky, co mám, co mám, rád, uh, tak uh, hrál jsem s Andym. Nestrašilem. A to je pro mě jako, neskresluje to, to že jsme fakt jako dobrý kamarádi, ale ten, uh, ten vlastně, co, jaký, i ten životní dopad, jako, který on na mě má, tak uh, hrál jsem s ním prostě dvě sezóny. Jo, hráli jsme spolu v juniorce, vlastně v tom, v tom PI, a hráli jsme spolu i v Nížně A to je frajer, co to prostě umí. Jo, to je fakt jako zase hrozné spolehnutí na něho. Prostě. Když si něco řekne, tak prostě tak se prostě dorozumíme, prostě my si rozumíme na ledě, prostě hráli jsme zase spolu třeba přesilovku, jo? Takže to je, to, je, to je paráda s ním hrát, jako. No ale s tím třetím už mám, už mám problémy. Já mám třeba rád hráče jako ty, ty psy, jo, kterých mám jako hodně. Jo. Oni dělají tu práci dobře a je to ta práce, prostě, které, která dělají tu, tu černou. Postaví se prostě do brány a když je někdo narve prostě třeba z modrý čáry, tak ne, ne. nic, tak se otřepou a jdou dál. Jako. A mě tady tohle to utkvil v hlavě Petr Kumstát. s kterým jsem hrál. Asi jste nečekali to jméno? Nečekali, krásně. <laughs> Ale to byl pro mě frajer, který přesně jsem, přesně víte, co od něho máte čekat a on tu práci dělá ale na 150%. On jako zaměstna neudělal chybu. Jo, I když Bruslař to byl, jaký prostě chtěl, nebo prostě ruce měl, jaké chtěl, tak prostě to byl zrovna frajer, který za mě byl pes, jo, ale zase mně se to trošku, i s tím pecháčkem. Tomu se jo. ale říkalo pes, ne? Nebo si... pecháček je pes, jo? <laughs> ale pecháček je zrovna takový, že on umí všechno, pecháček. On umí jak bránit, tak útočit, má ruce, má střelu, má pecháček, má všechno. To by, to by bylo jako s kumem, by se točili ob, obstřídání, <laughs> Ale ten kuma mi utkvěl že prostě ten, když jsem mu řekl, prostě běž před bránu, tak on tam šel. Nikomu neřekl ani půl slova, prostě šel tam, postavil se tam a děj si, co děj, prostě já tam budu stát. Narvi mě, nenarvi mě. On jak ještě byl velký, do obrany, prostě do, do oslabení, tak to bylo to... Já jsem ho měl hrozně rám v oslabení, protože já jsem věděl, že ta střela prostě přes něho neprojde. Jo, sice má dva metry, jako asi to má trošku jednodušší, ale za mě je to ten třetí. A koho do kasy? Do kasy. Ah, měl, jsem, měl jsem hodně golmanů ale měl jsem, ti golmani jsou trošku jiní, protože každý je úplně jiný. Jo, já jsem zažil Pepise na Spartě, což je golman jak hrom. Prostě to je, ten co zařve prostě a je. Ale pak jsem měl třeba Sašu Saláka. Měl jsem ho na Sibiři. A to je golman, podle kterého, když jako postavíte tým, tak on vám to vychytá. Není to ten sezónní golman, je to prostě playoff golman. Je to prostě, jaký, to golman, jaký golman budete potřebovat, tak takový je Saša. Jo? Když mu vidíte prostě vstříc s nějakýma věcma, tak on vám to odchytá. Já bych jsem bral Sašenu. Dobráně. Dneska Tyka? slaví 35. Tak přejeme všechno není, Já jsem mu psal, neodpověděl. Ještě hmm. <laughs> není tak pozdě, ho zavoláme potom. No tak... Zašleno, byl jsi v to 5, pojď to slavit. Dneska slaví, Dneska slaví 35. Tak takhle přes mikrofon, Sašil všechno nejlepší. Všechno nejlepší, všechno tak. Zatímco si předved všechno, na co šány se ti daří, hmm. jak hmm. hokej, tak dětí máš taky kupu. Ano. <laughs> Dobré, My ho měli v druhém díle, což mě jako vlastně hrozně potěšilo, že začínáš s projektem, který vůbec nikdo nezná. A on sem přišel, tady si set a dal si no s náma, dal si náma, teď už to říct no. můžu, dal si s devět piv. Tatarák <laughs> k tomu. Jo, po pátý jsme vypínali mikrofon, to už nebylo vysílatelné. <laughs> jako vysílatelný. Ale no mé, víš, jako přišel za klukama, který vlastně začali s něčím, on tady seděl, pohodička. Ale, ale to je Saša, jaký ho znám? No, prostě to, Fakt, měl, jako to se mi hrozně líbilo. Já je. jsem ho často potkával v primát gymu, kde on chodil s Hášou trénovat ano. a taky prostě super člověk. Úplně. Super. Jako on, je, on, je, strašně svůj. Ano. Je hrozně svůj, ale prostě jako je strašně hodný člověk. Jako mě třeba, já přišel do Ruska a měl vlastně Sašu na Sibiři. A to je člověk, který fakt jako mi hrozně pomohl. To jako já na něho nedám dopustit na Sašu. Jako. Taky pro to je topice. No, přesně tak. A jako řekl jste, schrneme to, aby jsme to měli teda. Já to mám. Uh, máš to? Mám. Saša, Poli, Piskáček, Piskáček, nestrašil, hlína, kum, stát. Zmínil jsem nestrašil, nechtěl jsem skákat do řeči, ale je to hráč, který by mohl jet na tu olympiádu, třeba teď? Nebo měl by jet, Andrej? Záleží podle toho, jak ten tým složíš. Jo, Andy, třeba, za mě to není hráč třeba do čtvrté lajny. To určitě ne. To ho prostě úplně pohřívíš. Takže jestli to místo mu tam dají, tak ať mu to místo dají jako tam, kde je zvyklý hrát. Jo, třeba mě to, mě to trošku našlo třeba minulý, minulý rok, když bylo mistrovství světa a vezmete tam se Stránského, který vyhrál Střelce Extraligy. Je zvyklý hrát přes 20 minut za zápas a vy ho tam vezmete do... nebo hrál tam prostě třetí, čtvrtou lajnu nějakých 12 minut za zápas a potom zase... Teď, jako, teď to není proti trénům. Jako, já, ne, já, já, to, mám podle toho, co si potom přečtu. Jo? Takže, a potom novináři řeknou, jako, že od něho čekali víc. Jak můžete od takového hráče, který je zvyklý na nějakou roli, čekat za 12 minut ve čtvrté lajně? To samý kři, jen, každý, každý dva bolo, na zápas. Jako, no. To je prostě úplně nesmysl. Jako, no, tak. Ve Švajcu zase válí. No. To, to, já, hele, teďka ten Davos asi nebudeme ani probírat, ale já jsem s ním byl taky na telefonu. Já když viděl, že dal ty vlastně pět gólů za zápas, tak to necháš asi za sebou jako dobrou slubu, Jako. <laughs> to i kdyby, tady, už... kdyby jsi tam hrál šest zápasů. No i kdyby jako, si nedal potom uh, gól do konce sezóny, ale prostě pět, zápasu, pět gólů za zápas, tak to je jako to klobouk dolů. Jako. Jako... No to je víc než ty do… A to je jedno. <laughs> jo, máš pravdu, ano. To je víc než já za půl sezóny. <laughs> to jste si vlastně mohli pingnout proti sobě, že jo? No, my jsme měli ještě ve skupině. My jsme, my jsme Jaká se... byla skupina, když už jsme u toho? Bavíme se o Spengler Cupu. A my jsme měli Davos a potom vlastně, když to odřekla ta Kanada, tak uh, jsme měli výběr Bernu. To by bylo těžké, to, byl, to by byl první zápas. My jsme tam vlastně měli letě 25 a 26 jsme měli hrát výběr Bernu. To a potom, potom, ten Davos. Pak by se hrálo prostě nějak o postup ze skupiny, nebo kdyby jsme postoupili a tak dále, jako to už by bylo složitější. Jako... Jí, pravidelně jsem se na tyhle ty zápasy v obč... Víš, přijdeš mm -hmm. po těch svátkách, lehneš si řízeček, salátek a večer dávali Spengler Cup. Předloně si hrál třinec. Jo. Plnej stadion, dobrý zápasy. Podíváš se na to, nádherný hokej. Škoda. Jo. Nevyšlo příští no. rok. Budem tam. Jak já, vůbec tam to je? Podle čeho se staneš součástí toho turné? Je to podle umístění si, v tabulce zákaz času? Já čas, si myslím, je? že jo. Bo, jo? Je já, to jsem, tak? já si myslím, že jo. Je to tak, že jo. Protože my jsme se tam. A víc, já ani nevím, jak jsme se tam dostali. Tam podle mě dostáváš pozvánky tam. Ne, ne, jako... ne, ne, ne. Je to ale. ale jako, dostáváš, dostáváš tam Dostáváš? Zdý nikdo tam... nepozval. Ne? Dostáváš tam pozvánky, ale je to taky na základě nějakého umístění něčeho prostě. Hmm. Jo, vem si, byl tam Hradec, nějaký... No, je, je, automaticky jo, že... tím, že vyhraješ třeba základní část, tak není jistý, že teda půjdeš na Spengler na ne, Cup. Ne, ne, ne. Takhle to není. Je to nějaký, do nějaké pozice a pak pozvání Ale jako, my jsme věděli, že Hradec to měl tu jednu sezónu taky tak, že prostě oni hráli jak ligu mistrů, tak potom jeli vlastně na spenglerka Cup. Hmm. Takže Těch zápasů potom ale hrozně moc. Jo, s tím, že my jsme s tím jako počítali, takže už jenom přípravných zápasů. Před sezónou jsme měli prostě jenom určitý počet, protože jsme věděli, že pak jsou čtyři zápasy uh, ligy mistrů. Jo, pak další dva zápasy už během sezóny další liga mistrů. Pak postoupíš dál a jsou další zápasy. Jo. A pak jsme ještě měli počítat prostě se Spenglerem, což je minimálně tři Až pět zápasů. Jo. A je to třeba plně s partnerům. To už máš potom všechno extra prostě do té sezóny a ono, ono je, toho toho potom, hodně, no. je toho potom fakt jako hodně. No. Poli, já to takhle hodinku a půl koukám a říkám si, jak ty vůbec vypadáš bez těch fousů a kdy naposledy si se holil? Já vypadám jako úplný bez fousů. <laughs> jo. Hmm. Ale holil jsem se teďka po sezóně. Já to vždycky tak nějak mám, že přes tu sezónu to držím, nechám to narůst je to dlouhý, ale potom, jakmile skončí sezóna, no já k tomu mám samozřejmě důvod, jo, protože po té sezóně člověk trošku jako vypne a tak aby kdyby náhodou mě někdo poznal, tak bez těch fousů se to blbě poznává, víš, ale. A hodil jsem se hned, hned, jak jsme skončili vlastně letos, tak jsem dělal ještě takový blbosti, že jeden den jsem měl snad pejzy s knírem a pak jsem měl bratku prostě a každý den jsem měl něco jiného a vyšlo to na celých pět dnů, že jsem končil prostě ale s knírem, ale jak kdyby jsem ho měl teďka, ale měl jsem ho úplně obrovský ale zatočený nahoru, tak to jsem vydržel den, teda paní se na mě doma nemohla ani podívat, jako. ale pro mě to byla sranda. Zvlášť, když za máma přijdou jenom chlapi a řeknou, ty vole, ty máš super knír, <laughs> ale ty holky, jako, potom to už, to už ne. No. A důvod toho, že držíš ty fousy? Když jsi to tak jako ne. rozjel, že, jsi, že tě začalo vlastně já jsem, držet? Ne. Na... Já, jsem to, já, jsem to, rozjel, když mi zašli nějak tak růst. Jako, zašlo to nějak tak v Kanadě, v New že jsem vlastně zjistil, že hele, dobrý, rostou ti fousy, tak tam se trošku jako zanedbáváte, tam stejně furt chodíte jenom na tréninky a zpátky domů, takže furt jsem měl na sobě jenom tepláky, mykinu a tohle to nějaký holení jsem prostě neřešil. A začalo to nějak růst, tak jsem to měl prostě jak žaba chlupina Píči. <laughs> ale, ale pořád to šlo, pořád to nějak šlo, ale potom už to začalo nějak jako vypadat, tak jsem potom začal, nechal jsem to růsa, růsa a teď už dokonce vypadám jako chlap, no. Jo, používáš nějaký ty pří, přípravky. To se musí, no. To, musí. Se, to se, musí. To, ono to není jenom tak. Jako, Jsi takový živé. ráno. To Češeš, ne, Hele, a ráno já nejsem ráno. Ne, raní, raní, ne. To se zeptejte i trenérů, prostě ti se na mě vždycky podívají ráno a já vypadám, jak kdyby jsem prohleděl chřovým. <laughs> Ale potom už po, to, po, po sprše, po, po tréninku už to nějak jako vypadá aspoň něčemu a když už se to potom nějak učeše, tak to vypadá k světu. Teď překvapím i tebe, ale myslím si, že od nového roku bychom mohli mít ještě jednu, ne anketu, ale otázku. Aby že se mohli. Bychom... Ne, to ne, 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 jako na každý hosta, a ty jsi mm -hmm. první v roce 2022. A trošku to odlehčíme, jdeme o to hokej. Znáš nějaký dobrý vtip, který bys jakoby takhle veřejně řekl a nestýl bys se za něj a víš, že nás pobavíš? Teď jsem dělal hodně těžkou otázku, měl jsem říct, těžkou. znáš, vždycky, když znáš řekneš, vtip, jenom, Znáš vtip, tak si nic nenapadne. Ne, no. <laughs> no, to je pravda. Ale my máme experta Sašu Saláka, který vždycky přinese do, do šatny nějaký vtip, co mu řekne jeho pětiletý kluk. A pak se tomu směje sám. Ale Saša. já si, Jo, ale já si normálně... <laughs> já si normálně snad nespomenu ani na jeden. Jej, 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 jej. Jako mám tu klasiku takovou s tím kostlivcem, když přijde do baru. To známe ale asi všichni. Já to asi neznám. Ty to znáš? Jo? Ty vole, to je, jen je jen slovenský v vtip. Asi. Ne. Hele, Ty znáš kostlivce do baru? Já znám mám Dobře, Píši šovi, co to je za. Vtip. <laughs> přijde <laughs> kostlivec do baru, přijde na bar a říká tomu frajerovi za barem, dám si pivo a hadr. <laughs> to, je, to je všechno. To je všechno, jo. Vy okay. jste neříkal, jestli má být dobrý nebo ne, špatný. Ne, je dobrý, ale... je dobrý. Tak já jsem to začal, já jsem to začal kostlivcem už. Takže... lačku nastavenou má. Je hodně nízko, ale zkuste, zkuste vymyslet něco lepšího. Ne, dobrý. Ne, o to tu nejsme. Další host musí no, někdo Uvidíme, kdo co vymyslí. Uh, za mě super vtip. No, ale za mě taky mě vždycky pobaví. Jako. Uh, tak ty tři tygři, prostě vypneš a, a dobrý. Jo, přesně <laughs> Ještě taková jedna věc, píše nám, nechci říct spousty nebo tisíce lidí, to není pravda, píšou nám lidi, že nás poslouchají před spaním, tak teď, kdyby jsme tu epizodu jako by se blížila ke konci, mm -hmm. tak nějaký přání na dobrou noc, nebo nějaký jako to moudro, co ty lidi občas mají. Máš něco, co bys jako ještě chtěl říct? Řekl si to za mě, Skoro nejvíc ze všech. jak dlouho ta epizoda vůbec trvá? Dvě hodiny. My jsme tak dlouhou epizodu neměli. Já mám být za 10 minut na nádraží, to Dobře. A, a Já jsem jo? v airplane mode. To, tak, to, tak kam jdeš? vyzvedávám. Koho? To tě nemusí zajímat. Omlouvám se. já, mám, já mám takový pocit, že jestli to bude. Je to jestli, jestli, to budou dvě hodiny, tak ti lidi už dávno spí. <laughs> <laughs> protože práv. to po hodině to museli vypnout. Normálně. dobré ráno, jestli doposloucháváte. Ano. Takhle to. Hej, ano, tak, tak teď, no, teď se zbudili. <tějí> tak dobrou noc. <tějí> Adame, díky moc za to, že jsi dorazil k nám do epizody. Moc si toho vážíme. Držím ti palce v letošní sezóně, ať klapnou všechny tvoje cíle, nejenom individuální, ale i týmový, ať se ti daří i v osobním životě a, a my se určitě na tebe budeme zase podívat brzo. Adame, hlavně hodně gólů, víc jak deset. Mhm. Tam víme, co se bude dít, jo? Bude oslavička. kapsi Kapsy plný. 30 tisíc. Wow, wow, wow. Já sázím <laughs> dvojku, jsem říkal. Ano. Mám 60. A samozřejmě hodně zdraví. A co přejeme, Spartě? Co? Ty to! A vy, co jste spali, už nespíte 100%. Ano. A, hele, děkuji, že jste, že jste mě pozvali. Já jsem rád za takovou novou zkušenost, co tady je. A, všechno nejlepší do nového roku. No. Přeje se zdraví, štěstí a takový. Hele, já přeju jenom zdraví, protože fakt ono je, toto nejdůležitější. Jo, každej si koupí. Trůjce, je to nejdůležitější. štěstí každý svého svýho štěstí strůjce, takže. A to je to moudro na ten, ano. na ten spánek. Vidíš. Takže děkuji, že jsem tady mohl být, kluci. Rád vás uvidím určitě i někdy, někdy jindy a možná někdy zase na A naslyšenou. A naslyšenou.